Tak Zuzko, vítej zpátky u nás tady. <laughs> na čauko. V našem skromném příbytku. Měl jsem tolik žádostí o to, abych Zuzku dotáhl co nejdřív zpátky, že jsem prostě nezaváhal a konal. A jsi tady, takže a ti Zuzka moc děkuju. tady. <laughs> takže ti moc děkuju. A upřímně teďka se tě zeptám. Překvapilo tě, kolik lidí jako vidělo ten náš první podcast a hlavně, jak na to i reagovali? Extrémně, to jsem nečekala. Takže a všechny komentáře těch kolik, 800, hromada, hromada komentářů, všechno pozitivní, Aha. takže děkuji, děkuji tobě. A, a i negativní byly nějaké, ale to byly na mě, takže to je OK, pište dále. Ale na Já Zuzku... Vím, že... Jedna paní, ona nesouhlasila s tím, co jsem řekla o komunismu, že se nemohlo cestovat, tak ona tak trošku s tím nesouhlasila. Mm -hmm. a to by myslím, že byla jediná, která byla trošku Tak To je OK. Jinak někteří, a uh, i respektive někteří jeden, a nevím, jestli znáš Daniela Lagu tak toho znám z LA a jako hodně můj dobrý kámoš, tak ten jak to viděl, říká Zuska, ty tu jsem už tak dlouho neviděl, ale přímo říkal, že tam je od roku 99, myslím, v LA, mm -hmm. takže to je tak nějak jako zhruba stejné, takže jako říkal, že byl strašně rád, že tě viděl po takové jako dlouhé době, protože vůbec ani neviděl, jako kde je, kde ti je konec, tak teďka jsem mu alespoň uh, odpověděl, kde je Zusky konec. <laughs> je no, pravda. každopádně, my jsme jako se tak spolu bavili, že si pokecáme ještě o nějakých další věcech, uvidíme, k čemu jako všemu dojdeme. A já jako neustále i přemýšlím, tím jak žiju tady na Floridě teďka už rok, tak pořád jako přemýšlím s tou druhou americkou zkušeností, kterou mám, což je vlastně Los Angeles, jo. A máš taky pocit toho, že vlastně ta Florida k té situaci v LA taky nemá v určitých místech daleko, jako třeba na tom East Coastu? Že je to takové jako dost, dost podobné, když člověk je jako třeba tam, tak mu přijde, že wow, už jsem zase jako blízko toho jako LA syndromu, toho velkého města, v tom teplém prostředí a už vidíš i ty určité typy lidí. Máš takový pocit taky, že se Mám, to tak stáčí? A straší mě to vždycky. Si říkám, Ježíš Maria, co se tady děje? Probohat, se Florida, nestane Los Angelesem. Aha. <laughs> Takže tu a tam i poslouchám na next door. Ty tam jsi furt na té akce. Jednou denně, možná každý druhý den se tam jdu podívat, ale, ma, ale jsem v tom, co je v Sarasotě mm -hmm. a v Nextdoor, co je v Los Angeles. Já tam ještě jsem. Aha. A to je úplná katastrofa, protože co vidím, co se děje v Los Angeles. Mm -hmm. Kriminalita, auto ukradli, do domu se vloupali, <laughs> přepadli, zabili. Každý den 10-15 příspěvků v Sarasotě. Pták mi snět, můj Kitku, někdo spadlo mi to, nemůžu najít to. Úplně jiný starosti. Ano, ano. Ale potom, a to je odpověď na tvoji otázku: tam jsou lidi, kteří hrozně nemají rádi našeho politika, gavernéra ronde Santise stěžují si, že to Fakt. je tragédie. A já si říkám, pro Boha, tyhle ty lidi oni vůbec nechápou, jaký to může být, tak já tam často napíšu, víš co, ti si do Los Angeles na měsíc nebo na dva, pak se vrát, zkus to a uvidíš. Takže někdy mám strach, aby se nestalo tady, co mm -hmm. se stalo v Kalifornii mm -hmm. a pak si říkám, víš co, já nemůžu žít život, sedět a obávat jasně, se, co by se mohlo stát, jasně, ale jo. tu a tam mě to napadne jo, úplně. Jo. Já to vidím vlastně, jako když jedu na East Coast směr jako Miami, tak když už člověk vidí to velké město, ten tu dopravu a tak, tak pro pro mě osobně to je takové, že se mi tak vrací takové jako ty, ty, ty zážitky zpátky, když sedíš a víš, že budeš třeba hodinu popojíždět rychlostí 2 km, 2-3 km prostě a budeš tam hodinu sedět, ale nejde to jinudy oběd a to se mi třeba stane v Miami a vždycky si tak jako říkám, jak už jsem si od toho odvyk, protože na dobré věci se jako zvyká Strašně jednoduše. Mm. A tady, jako, když nejsi uh, tomu vystavena, tak je to všechno takové jako přirozenější. Nemám až tak moc, protože já moc nechodím. Já nikam moc nejezdím, mm. já se vyhýbám dopravě, ale... Sranda je ta, že dneska, když jsem jela k tobě sem, tak jsem se podívala na mapu, jak dlouho mi to bude trvat. A když jsem se dívala v 9 ráno, tak tam byla trošku zácpa. A já si říkám, má, co se děje? Červené. Co teď? To tam je vždycky. To tam je vždycky, ale pak za 15-20 minut se to uvolnilo. Ale i ta zácpa, i když jsem jela, tak byla trošku zácpa. A to bylo mi 170 mil za hodinu, jsem jela 55. To je co? <laughs> v Los Angeles by bylo 5 nebo 0, stojí, nula, že? 0, no, no. Stejně ještě trošičku, jenom když jsem viděla tu mm -hmm. mapu, tak jsem se lekla okamžitě, že? Jo, <laughs> jo. A pak jsem, OK, to je úplně něco jiného tady než v Los Angeles. Když jsme se minule bavili, tak my jsme se bavili o určitých jako fenoménech, takové té LA jako subkultury, jo? První bylo to jako krádeže kol a tak, jo. Druhá věc, co bych jako tak trošku chtěl nakousnout, jsou věci, které lidí v Česku, na Slovensku a možná v Evropě, jako v celku, považuji za úplnou jako samozřejmost a všichni to jako mají a, a jede to a to jsou pračky. A když, když jako člověk řekne pračka, tak si dokáže představit, jo, prostě mám to doma, mám něco špinavé, hodím to tam, zapnu to, jo, vymacha se to, uslyší se to, hotové. Jenomže jako v LA to tak nefunguje. Jak to fungovalo u, u tebe v baráku? Měli jste, měla jsi doma pračku, nebo jste měli v komplexu, nebo jsi musela chodit do veřejné prádelny? Jak, jak, to fungovalo v tom případě? Neměla jsem pračku, ale já ti odpovím okamžitě, ale řeknu ti trošičku z dětství. Okay? Jo, jo. Já jsem ti minule říkala, možná ne všichni to slyšeli, ale já jsem bydlela v Česko-Slovensku tenkrát. Moje mamka se vdala a odešla do Švédska. Mně bylo 16 tenkrát a bydlela jsem sama. V tom bytě, kde jsem bydlela s mamkou, my jsme neměli pračku doma. My jsme ručně prali tenkrát. Jo. A já vím, že já jsem ten rok, co ona byla pryč, oni mě nechali pár peněz. Nějaký peníze, abych platila nájem elektriku. Já jsem hodně, hodně ušetřila, že jsem to nerozmrhala. Ušetřila jsem tak jako dárek jsem dostala pračku. Yes. <laughs> 16 roků mě bylo, že jsem měla pračku, ale do té doby jsem ručně mm -hmm. prala. Mm -hmm. Takže já jsem na to tak trošku byla zvyklá. Že? Ale když jsem teď kon odpověď na tvoji otázku. V tom domě, kde jsem bydlela, to byl jako dům, byl to panel, uh, byl to byt, dva byty, ale jo. byl to jako dům. Ano. Neměli jsme pračku mhm. a dole můj soused venku dole udělal takovou bedničku se střechou a tam jsme měli nelegální pračku. <laughs> Pračko s dímač dímačku, ale moc to nefungovalo, takže jsem musela chodit do těch prádelen. Wow, takže ty jsi ale chodila do veřejných prádelen, jo? Chodila jsem. Wow, ok. Tak to jsem ani neviděla. <laughs> a byla to tragédie. A nebylo to ani daleko. Sedm bloků, možná tři minuty autem. Jo. Ale hru... Ty jsi, ty jsi byl v tom, že Já právě, že ne. ne. ne já jsem v LA A... nikdy nepravil veřejné prádelně. Takže... A právě proto. A... Já jsem si myslel, že byste měli pračku na, těch, na tom prostranství toho apartmánu, protože to z mojí zkušenosti je vždycky jako kdyby nejčastější. Já jsem bydlel na 13 místech celkem za těch 7, 7 let nebo kolik jo. A jenom na jednom nebo na dvou byla pračka přímo v bytě. A na všem ostatních byla pračka na těch prostranstvích. Jo. Což bylo vždycky OK, alespoň z toho důvodu, že si prala s lidma, kteří alespoň tam jako jenom bydlí a není jich tolik. Jo. Ale jako veřejná prádelna by mi nevadila na jo, v normálním městě jo, a tak, ale když jsem viděl dost často, co vlastně lidi perou v těch veřejných prádelnách, co tam do toho spou, protože Lidi si musí vědomit, že i když tam jako nejezdíte, tak občas jako potřebují čtvrtáky, takže tam jsou měničky, takže jdeš dovnitř, tam si rozměníš ty prachy. A z toho důvodu jsem tam třeba někdy chodil já, anebo jako večer stmívá se o půl páté, v pět, a teď stojíš na křižovatce a díváš se jako na té křižovatce, je ta na takže vidím, co se děje vevnitř, je prosklené, jo. Takže vidíš, co se tam odehrává často, nebo co se odehrává předtím. A to mě vždycky tak jako odrazovalo. A dokonce vždycky, když jsem se stěhoval, když jsem hledal nějaký jako room for rent nebo něco takového, tak ta pračka byla jedním z důvodů, co jsem jako rozhodoval se třeba mezi bytem A a bytem B, jo. Jako jestli tam byla vevnitř, tak okamžitě win. Jestli nebyla, tak ať je alespoň v tom baráku, protože jsem fakt nechtěl chodit do těch veřejných. Kolik stálo jedno vyprání? Pamatuješ si? Pamatuju. Takže já jsem chodila do té, co byla nejblíž, to bylo asi 3-5 minut autem. Bylo tam pravděpodobně možná 20-30 praček a 20-30 sušiček. Jo. Spodní řada, vrchní řada... Stálo to, myslím, asi šest, šest čtvrtáků, šest jist šest okay. tam hodil, to okay. bylo před 20, 25 lety, uh. ale stejně to se prodraží, že? Pro pračku a pak i pro sušičku, ale převážná většina lidí tam bylo buď latino, mm -hmm. nebo černý, mm -hmm. pár bílých, takový, takový všechno špinavý mm -hmm. tam bylo. Tak jo, jo, jo. A jdeš tam, sedíš tam, teď otevřeš tu pračku, nevypadá to moc čistě, tak jdeš do druhý, povoníš, OK, tahle stále je docela OK, tak to tam dáš. <laughs> Pak tam sedíš, těch 20, 30, 40 minut tam sedíš a lidi, co chodí tam jo. a zpět, to byla mm -hmm. tragédie. Mm -hmm. Pak to musíš hodit do sušičky a zase sušíš, sušíš. Před těma 20. 25 lety to nebylo až tak hrozný, ale trošičku později, když bys odešel, tam byl například obchod vedle, že bys si si to dal do sušičky a šel si do obchodu. Když se zvrátil, tak jsi tam neměl prádlo, protože to někdo vzal. Fakt by ti ho ukradli. A tenkrát wow. to bylo ještě docela OK, ale teďkon v těhle, těch moderních dobách, ani by si ho v pračce nemohl nechat. To prádlo, protože nějakým způsobem by to otevřeli, wow. vyndali. Takže. Já jsem tam chodila, já nevím, jak dlouho. Pár měsíců, říkám si, ne, sedět, to strávíš dvě hodiny, dvě jo. a půl hodiny. Mm -hmm. Tak co jsem já eventuálně udělala, jak jsem říkala, můj soused dole, My jsme měli tu nelegální pračku, ale pak náš majitel to zjistil, <laughs> tak jsme ji nemohli používat. Jak já jsem prala doma. Jako za mladá, mě to wow. nevadilo, tak jsem prala doma a to bylo. To lidi používají v těch autech, v kterých můžou bydlet. Jo. RV mm -hmm. mají takový malinký, vypadalo to jako velký vejce. Mm -hmm. Dáš tam horkou vodu, jo. to ti vytvoří tlak. Ano. A pak a točíš, máš točíš, točíš a točíš a točíš Jsme to je dobrý trénink. <laughs> pak to vyndáš. A pak máš tu sušičku. Suši, ne, sušičku, ale že ti od to vytočí odstředivko. Od mhm. mhm. Odstředit a pak jsem to dala ven na sluníčko sušit. Mhm. Takže takhle já jsem prala, dalo by se říct, asi 20 let. Wow. Takže jsem neměla pračku. Když jsem se já stěhovala do Venice, tak já jsem ani nad pračkou nemyslela, protože já jsem bydlela šest bloků od pláže a stálo mi to 700 dolarů na měsíc. Tenkrát, je, Takže jasně. já jsem pračka, jo, jo. nepračka. To i jako kdyby, když, než se stěhovala s před rokem, tak za tu cenu, co jsi tam bydlela, tak jako to, že tam není pračka, OK, tak tam není pračka, jo. Na to, že bydlíš prostě na pláži mm. na velmi jako dobrém směrovacím čísle, mm. tak proč jako řešit, jestli tam je nebo není pračka. Ale já jsem si právě myslel, že jako kdyby příhoda s praním bude pro tebe taky, přesně budeš vědět, o čem mluvím, protože opravdu lidi, kteří bydlí v moderních panelácích, které jsou přizpůsobeny na to, že tam ta pračka je, je tam prostor, kde ji dát. Protože to je ten hlavní důvod, proč lidi v LA nemají doma pračku. Jo, možná to lidi vlastně nechápou, proč ji nemají. Proč je jako drahá nebo tak? Ne, to není tím. Ty baráky dost často jsou stavěny v dobách, kdy ještě nebylo vůbec mm -hmm. normální, že doma lidi tu pračku měli. Tomáš, jak jsi říkala v Praze, když jsi, když jsi bydlela, já nevím, v jakém baráku jste bydleli, ale bys měla Pavlačový dům, typu prostě uh, zítra to roztočíme drahoušku, prostě ty filmy staré, když víš, jak pa, jo, Zázvorková prala na Pavlači, tak to je ten, ta, ta stejná jako mentalita, ty nemáš kam jí prostě dát tu pračku. A v ty LA byty jako některé jsou trošku větší, tak si můžeš třeba i nějak jako poradit, ale některé prostě nemáš. Ne, tam někdy ne. dost často jako v Koreatownu, když si pronajímáš jako studio, tak tam nemůžeš dát ani postel, protože ten pokoj je dělaný tak blbě, že vlevo většinou máš prostě kuchyň. Dopředu vejdeš, takže a pak máš jeden roh, do kterého bys mohla dát tu postel, že on ti zasahuje do, ona ti zasahuje do uličky, která je do koupelny. Takže tam hodně špatně jde i umístit postel. Jo? A na hmm. tož ještě pračka. A ty koupelny na to způsobené nejsou, takže jsem rád, že máš i jako na tohle dost jako porovný. A to, by, to byl můj problém taky, <laughs> protože já jsem si říkala, že bych si koupila malinkou pračku jo. jenom nějakou, ale kam ji dát. V koupel, koupelna byla moc malá, v kuchyni nebyl odpa, od, neměla jsem to kam vypustit, že? takže to byl problém kam ji dát, takže proto jsem dělala ručně. A já vím, když jsem se odstěhovala, tak ten nový majitel on chtěl ty dva byty předělat, aby byly super moderní. A chtěl vydělat na to. A chtěl, chtěl vydělat <laughs> samozřejmě, a musel tam dát pračku sušičku. Mm -hmm. Tak vím, že tam bylo místo, to bylo. To bylo v rohu místo, kde se nic nedalo dát. Takže jo. tam dal pračku. Jo. Ale nebylo tam žádný potrubí a nic, takže vlastně musel celý dům všechno ano, potrubí předělat. To byla přesně, hrozná práce. Přesně, a to je právě to, o čem mluvím, že prostě ty baráky byly postavené v době, kdy tohle jako nebylo nějakým způsobem cool mít doma. Mm. Jo, všichni prali takovým stylem, jak ty si prala. Jo. Mám jedno video, co jsem našel, to je takový uh, free hack za použití slámek do kafe. <laughs> a dívej, to je tam i 9 let, má to 374 tisíc views. A ti lidi v těch komentech tomu borcovi úplně děkují, že brácho, nemám ani těch pět čtvrtáků, abych vypral, ty mi teďka úplně zachránil. A tohle je hack, který jako lidi fakt používají a fakt to funguje. Já jsem to nikdy neskoušel, ale když si přečteš prostě to, co lidi píšou za recenze na to, tak to jde. Jo. To, to ti za chvilku pustím. A, a měla si třeba i problém s tím, že Nejenom, že bys z toho nebyla schopna, jako, jako máš čas, který do toho dáš, tak sedíš tam. Ale ty pračky to ani dobře nevyperou. Nevyperou. Bílé tričko nikdy už není ne, bílé. Nikdy, už nikdy. O, nikdy. Jednoho vypere, že je navždy navždycky šedý ano, nebo nějaký přesně. takový zakalený. Oni to prostě není jak, jo, když moje mamina s statíkem přijeli. Tak když se mi ukázal, jakým způsobem tady fungují pračky, zaprvé, a tam mi říkal, že prostě proč jsou tak velké? Mm. Když pereš pro dva lidi, pro tři, proč ta pračka musí být taková jako obrovská kostka? Jo, mama mi ukázala, jako mají pračku doma, normální pračku za pár tisíc, prostě nic extra, ale ono to zváží to prádlo, dá tam kolik vody potřebuješ, jo, teplotu, tady, jenom dáš na to, že hot, jako teplá voda, nebo studená voda, nebo vlažná voda, žádnej stupně tam jako nepili, víš co, v těch jako veřejných prádelnách. A navíc, jo, a to možná ty budeš vidět jako ženská, ty jak točíš tou kličkou a to prádlo se točí, tak přece padá a tím se pere, tím se prostě jako, jo, tím se hýbe. Jenomže když oni mají ty pračky, které jsou takhle dookola a oni se vlastně točí, jo, tak ty nemůžeš to prádlo přece vyprat. vyprat. Ta pračka funguje mm. už od začátku jenom jako odstředivka. A právě proto to nikdy nevypereš, mm. ne? Když, když se jako na to díváš, já cokoliv, když vždycky jak se zakýdám nebo něco, tak prostě vím, že už to tam bude. Už to tam bude navždycky více nebo méně navždycky. No, vždycky tam bude. A já o tom vím, ale jako já jsem synek, takže mi to je celkem jedno. Ale ty jako holka, já nevím, jak moc jako řešíš tyhle ty věci, ale co, jako já znám holky, tak ty z toho musí být hodně nešťastné. Už jenom z toho, že oni prostě nevyperou ty věci tak, aby vypadaly tak, jak když je koupili a byly čisté. Jo? Já jsem to řešila tím, že jsem nikdy neměla nic z bílý bavlny, Bílou bavlnu už nikdy nebo. To máš jednou na sobě ano. a už je navždycky ano. nebílá. Ano. A nosila jsem všechny jako sportovní, ty jsou trošičku víc, mm -hmm. víc odpustěj, že jo, když na tom jo. něco dáš, tak se to líp jo, jo. vypere. No a... Mím ne. to nasákne. Hele, já ti ukážu tady toto, jo, sleduj. Tady ten borec. <laughs> on to úplně vymyslel, jo, že ty vezmeš, a... ty to do toho narveš prostě. Čekaj, to přetočí ještě víc. Jo, dívej, on to tam dá dovnitř? Amerika v kostce. Jo, on to tam prostě takhle nastrká a teď jich tady dá hafu a, divě, a teď to zapne. To je poslední, myslím. Paráda. Divě, teďka... Tak si ušetřil. Jo, ušetříš tři dolary. Ne? A se, on to tam takhle narve. A teď jenom vezme a teď. A už to jde. Víš, <laughs> a to je to, co říkám, jo. Když se ta pračka točí takhle, tak ty to prostě nevypereš, to mm -hmm. prádlo, protože ono nepadá a ona ono musí prostě být takhle. Ono se ti to jenom nalepí na ty strany. Mm -hmm. Takže ono to voní, ale není to vyprané. A to je to je něco, co mě vždycky úplně jako fascinovalo, že jako v těch veřejných prádelnách uh, to takhle je, ale přitom sušičky jako máš udělané, že prostě sušička jede takhle, jo. Takže sušení prádla je OK. Ale já bych sušičku ani osobně nepotřeboval. Dívenku je jako teplo, si udělám sušák Dáš z okna. Na to, no. je to zdravější, protože no, ti jasný, to zabije bakterie. Že... jako, a hlavně jako pro mě osobně je veškeré, jako veškerá, veškeré věci spojené jako s s praním, tak to já to nenávidím. A čím víc věcí, jako které jako nenávidím, se do toho ještě do té skupiny nabalí, tak tím víc to jako A pro mě osobně jako prát v LA, tím, že jsem začal chodit na jitsu, tak jsem musel prát ještě kimona navíc. Jo. Třikrát, Aha. čtyřikrát týdně musíš prát A ty kimono. jsou velké hodně ano, látky. Že? Přesně, jo. Ale tam to jde jasně vidět. Ono je bílé, nebo jsem měl. A to je, ono bylo bílé jenom poprvé. Potom už nikdy, prostě to už nikdy nevypereš. Ten pod žlutý, to, ty to, aby nesmrdělo, OK ale už to nikdy není ono. No, takže situaci s pračkama máme probranou. A stálo to hodně peněz, <laughs> taky představ jo, si. Jo, A nejhorší na tom je, protože tam nechceš chodit každý den nebo každý yes, druhý den, přesně. tak si to všechno necháš na týden, že? Mm -hmm. Pak to stojí hromadu peněz, jo. pak máš bílý a barevný, všechno to smícháš, takže Mamina teďka jak přijeli s tatíkem sem, tak uh, uh, jsme prostě jsme prali, ne, v uh, v pračce na baráku a teďka mama se mě ptá, co budeš dneska prát, říkám no všechno ne. A ona, a ty nebereš tmavé a, a barevné a bílé. Říkám, ne, to všechno dám do kupy, narvu do pračky a hotové prostě. Jo, že, Uh, že, jako už to neřešíš. A ještě víš, co dělají ty sušičky. Ty sušičky ti zahýbají tyhle ty švy takhle dovnitř. Prostě. Ono se to tričko takhle jako speče tím teplem. Vždycky, i když to dáváš na menší hýda tak. A v ale my jsme se vždycky s kávošem úplně jako užívali, když jsme někde seděli venku a jsme se smáli, jak ti lidi někteří mají ty trika jako menší. Ne? Že víš, že oni si je koupili, že byli dobrý, ale tím, jak to z té sušičky vyleze spečené. A víš, že to ze sušičky, protože všechny ty, ty okraje mají takhle. Mm. Že oni přirozeně nejsou dolů, ale jsou takhle zahnuté, ne? takže jsme to vždycky poznali. Vždycky z Barcelony jsme se na tom ujebávali, říkám, brachu, takhle poznáš člověka z LA. I kdyby se prostě, nebo nevím, jestli z LA nebo ode že kde všude to je, ale takhle to prostě je. Kokos, A nevíš, kolik třeba to stálo ještě v době poslední asi informace, když, když si tak nějak jako odjížděla? Já vím, že už tam nechodila, ale myslíš si, že třeba by se to vůbec jako vyplatilo, jestli by splatila třeba 5 dolarů za jedno vyprání, tak to je přece psychické. To se ne? nevyplatí, to jsi, proto když, já když si jsem to spočítáš si... prostě furt. Yeah. Já jsem si říkala, to nebyl jenom čas, že tam protože já bych jo. mohla sedět číst knížky a tak, v nejhorším, že, ale peníze, to stálo peněz, že by si šel třikrát týdně, 6, 20 dolarů, mm -hmm. 80 dolarů prát, že? Jo. Takže proto já jsem prala doma. Jo. I to bylo líp vypraný, mohla jsem prát každý druhý den. Do toho vejce se hodně toho vešlo. Naučila jsem se, jak nemít látku, která je tlustá. Všechno, co nosím, všechno bylo tenký a lehký, že? Abych si to do toho mohla dát. I jsem v tom mohla vyprat postelní prádlo. Představ si do toho wow. vejce, měla jsem queen postel velikost a mohl si do toho dát postelní prádlo, do toho jednoho vejce. Takže wow. i to jsem zvládla. Wow. Yeah. No, ty jo, jako dvě věci, jo. Já třeba osobně, když jsem teďka bydlel poslední tři roky v apartmánu, ale v, v mém posledním bydlení, tak tam byly pračky na, na patře. A byl pět pater a byly vlastně prádlo na druhém a na čtvrtém mm. patře. Což bylo super, protože jako pereš pořád s těma stejnými lidma, jo, neřešíš to. Nikdo neměl žádné bad bugs a tyhle ty věci, jo, štěnice, to moc jako lidi neznají, že jako bad bugs, pokud má někdo doma, no taky je budeš mít taky. Mm. Jo, a zvlášť když tam jako budeš ložní prádlo, prádlo a toto. A nechceš mít jako bad bugs, protože se zbudíš ráno celý dožraný, okousaný, no, no, no hnus. Ty jsi prostě. měl někdy. Ne, já, ne, ne, já taky ne, Ale prostě, když pereš takovém prostředí, tak je to strašně jako náchylné na to, aby si od hmm. někoho dostal, jo? Prostě ty mrchy vytrží všechno a ty sdílíš s lidma prostor, kde oni můžou Stačí, jak jedna přeskočí a konec, už to má. Ale to, co mě vždycky štvalo, bylo to, že tím, jak já jsem nechodil do veřejné pradelny, tak já jsem musel všude haslit čtvrtáky, protože nemáš měničku. Takže já jsem vždycky musel do banky, prostě. Myslím si, že je rok 2020, 2021. A ty musíš všude, víš, co všude se platí hodinkama, všude dotykové karty. A ty musíš jít do banky, přijdeš tam, stojíš tam v řadu a pak přijdeš za borcema. Já potřebuji rozměnit 10 dolarů na čtvrtáky nebo 20, víš, tak on ti potom dá tu, on ti dá potom tu tubu, ne? Kde máš ty mince za dvacku, říkám, dej mi za 20, dobrý, tak ti to dá. A ty víš, že to máš zase na nějakou dobu a zase tam budeš muset, ne. Hmm. A teď otevřeš internet a teďka tam platby online, můžeš platit tím a tím a vyvíjíme, že si můžeš dát tady čip a můžeš platit čipem a tak a ty si představuješ, že do té banky jdeš a hledáš prostě někoho, kdo, by, jako, kdo má nejkratší řadu, aby si mohl vyprat prádlo, protože potřebuješ <laughs> prostě, víš, co, co, je jako hodnota, která se nepoužívá na nic, tím neplatíš nic jiného, než jenom tyhle ty mašiny. Že to bylo já, na tom to nejhorší. Já jsem měla klientku v, Los Angeles, nevím proč ona měla, ale vždycky tu a tam mi zaplatila několika roličkama těchhle z těch čtvrtáků. Já jsem, já jsem říkala Dona, paráda, paráda, protože já jsem si je hodila do auta, takže jsem měla, já nevím, 50, 60 čtvrtáků vždycky Dobré. v autě na parkování. Nebo... To se hodí, no. To bylo perfektní. Přesně, buď platíš mm -hmm. na parkování, nebo na pračku, na nic jiného. Prostě vždycky pro to jdeš a jenom vezmeš pár těch, těch roliček mm -hmm. a hotovo. A víš, a to je třeba něco, co jako člověk, který přijede z Česka, tak se to musí naučit. Jako prostě nevypereš si tím stejným způsobem jako u nás. Ani ty prací prášky, všechno funguje jako jinak, to je jak úplně jiný svět, oni mají jiné zákon, jiné všechno. Tak potom, když si jako, na tom finančně, blbě, to video se jmenuje Free Laundry Bitch. <laughs> Vorec to, to dobře dal. teď kon o učení něčeho nového. Když jsem bydlela v Česku, v Čechách ano. a ve Švédsku, neměla jsem myčku na nádobí. Jo, jo. Když jsem byla ve Venice, tak jsem samozřejmě neměla myčku na nádobí, že? Teď takže celý život. 57 roku, jsem nikdy nepoužívala myčku na nádobí. V mém domě, teď, co mám tady, v Sarasotě, mám myčku na nádobí. A já jsem koukala jako puk <laughs> otevřu, co tam mám dát, jak to tam mám dát. Aha, aha. Rok, skoro už rok, ne, sedm měsíců bydlím v domě, hádej, kolikrát jsem použila. No, jednou na testovačku, ani, ne? Ani, ani jednou, ne. <laughs> ani jednou. <laughs> Já jsem tam měla kamaráda souseda mm -hmm. a já říkám, jak používáš tuhle tu myčku a on, on pustil a říkal, aha, funguje, protože tam tekla voda, že, tak zjistil, že funguje, mm -hmm. vypnul a ty to bylo všechno. <laughs> <laughs> Musím se ještě naučit, je jak ji hustý. používat. Tak jde hlavně vidět na tom, že ty, když jsi sama, tak to ani nepotřebuješ. Víš? Nepotřebuji, já si vždycky uvařím, kam okamžitě, jo, jo, jo. takže nepotřebuji, já jsem, jsem zvykla měl... na to s tím, jak vlastně sdílí s těma lidma ten prostor té prádelně, tak jsem měl tam i jako takových pár storek a v tom covidu to bylo fakt jako masakra, protože ti lidi, ty tam přišla a oni normálně byli úplně hotoví a jeden můj soused, mi se mu říkali krab, možná jsem ti říkal, jak on chodil prostě vždycky, jak šel proti době na chodbě, tak se otočil čelem a šel bokem. <laughs> on šel je bokem, jo, aby se na mě nepodíval, abych ho aby jako jo? A jednou se stalo, že prostě on byl v té pradelně, tam něco spal a já jsem prostě tam vešel on viděl, že jdu kolem něho a on prostě úplně skočil do rohu, ale ten roh byl až za tou pračkou, takže on úplně skoro až vylez na tu pračku prostě, aby se úplně nadspal do toho rohu. Já se tak na něj dívám, říkám, jsi normální prostě. Měl ty, si kýchnout, mě, ty, měl ty, si falešně kýchnout. On byl úplně hotový <laughs> už jenom z toho, že tam jsem, jako kdybych kýchnul, tak toho to má zabije. a on normálně úplně tam jako skočil na to a já mu říkám, hej ty jako, Spamatuj se prostě, když tebe normálně klepne. Tebe normálně jebne z toho, jak jsi úplně pacient. Ne? A jednou se mi to stalo i ve výtahu. Prostě jedu z garáže a teďka víš, co on se zastaví v to první patře, ten výtah, otevře se a on teď se rovněž nastoupí. No, on jak mě viděl, on mě odskočil od toho výtahu, ne? já se tak na něj dívám. Víš co, ale on ještě takový ten klasický mých pupek, pici, pořád do sebe, cpe kolu, prostě sračky, ne a já tam jdu, já jdu po trenálu, víš co, úplně jsem se ho zabijá, nevím dobře. On jak mě viděl, ty on normálně úplně utek a v té pradelně já s ním mám několik taký storek, ale to už je jedno. To Hel... já bych udělala, já bych se oh. kýchla, falešný kýchnutí a že ups, pardon. Dala, dala bys mu pokuřit pořádně, jo, Ať já si to bych vyžere. definitivně. Jako, já nevím, já už jsem to spíš, v začátku jsem se tomu třeba smál, tak ale pak už mě to normálně začalo obtěžovat, co on mm. si prostě o mě myslí, že jako já tam přijdu, až ho zabiju, že tam jako vedle něho jsem, nebo co, tam no, prostě úplně mimo. Tomu Tad... není Pomoci. To je takový ten člověk, co se o sebe vůbec nestará, hmm. ale věří všemu, co mu v telce řeknou, a tím pádem se chová tak, že tebe to samotné otravuje. Prostě. Hmm. Víš, kdyby se staral o své zdraví, tak by mě to neotravoval vůbec, ale tím, že on je prostě úplný ignorant, jenom vždycky sledoval, co mu řekli na CNN, proto jsme mu říkali krápno, chodil bokem <laughs> prostě. No. Ale druhá věc, co mě třeba zajímá, jaký na to budeš mít názor, a to je názor na dating v LA. Na to, oh. jakým způsobem se vlastně už jenom ti lidi chovají sami k sobě když vlastně se ani neznají. Že tam množství těch lidí je takové, že ty vlastně, pokud máš to myšlenkové nastavení nastavené tak, že ty lidi můžeš považovat za takový průtokáč, že přijdou, odejdou, tak ti lidi se tak k sobě i chovají, jako v rámci i kamarádství, ale i v rámci datingu, jak bys, jak bys řekla dating, randění, jo? Hmm. Jakou máš zkušenost prostě jako s chlapama jako v, v LA? Víš co, já jsem hrozně líná, já nejsem ten typ. Některý ženy a muži chodí rádi na večeře dating, jít na, s tímhle člověkem, s tímhle člověkem a užívají si to, že já tak hrozně nerada. <laughs> <laughs> Takže i když bych byla pozvaná, některý děvčatá, Možná muži taky, ale převážně muž pozve ženu, zaplatí večeři, že když je to gentleman. Hodně děvčat nebo ženských chodilo s chlapama jenom proto, aby dostali večeři a víno. A já si říkám, na tohle to já nemám nervy. Takže já jsem moc nechodila. Já jsem vždycky, když jsem měla nějakého frajera, tak například, když jsem tancovala na Bruslích, my jsme byli 20, 30, 40 lidí, který jsme se jako znali, a možná tam jsem si našla někoho. Mm -hmm. A nebo když jsem hrála jo. tenis, takže v mých kruzích. Jo. Pak jsem jednou, párkrát jsem byla i na těch epkách match.com match na randění, a to je úplně tragédie. <laughs> Víš, já si myslím taky, protože my jsme analytický lidi, že? Mm. Takže tam najdeš člověka, a teď konvočkrtneš, aha, je vysoký, je sportovní, je to, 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 paráda, toho chci, že? A nebo. Ten je tlustý, ten je malý, ten je. Mm -hmm. Já jenom jo. To říkám, že jo. ale my ani nedáme tomu člověku šanci. Ano, že ano. Malej, velký... Je to na první dojem. Uh -huh. První jo. dojem, a teď si říkáš: O, koukni, on má zelený oči, já mám modrý. <laughs> já mm -hmm. nechci mít zelený. Takovýhle věci, mm -hmm. že takže ani se nenaučíš o tom člověku, možná to je úplně úžasný člověk, mm -hmm. a jenom jdeš další, další. Tráva je vždycky zelená za plotem, že? <laughs> takže to se mě vůbec mm -hmm. na internetu ranění. Mm -hmm. Když se tam připojíš, když jsem se připojila, tak druhý den jsem měla, já nevím, 100, 200. A ani jsem to nestihla odpovědět Super. A když jsem neodpověděla, než jsem se spamatovala, tak mě tam vynadali, nějaký chlap mě vynadal, že jsem mu neodepsala, že ho ignoruju. Až tak Úplně jo. Hrubý. <laughs> Si Říkám, Ježíš, Mariana, tohle já nemám nervy. <laughs> dovolila, jo, až takhle. A, no, ano, to, to kolik lidí tam najdeš. Takže já jsem zjistila a. To vím, že je moje chyba, to je jak ve všem v životě, když si chceš někoho najít, tak musíš políbit deset žab, aby si našel toho mm -hmm. svého prince, že? Yes, yes. A já jsem jenom líná chodit s těma žábama. Mm -hmm. Jak komu to nevadí líbat tam žáby, <laughs> protože tam jako je to, to město tím, jak je velké, tak poskytuje nekonečné množství lidí, kteří jsou z nekonečného množství míst a dělají mm. nekonečné množství věcí takže ty prostě můžeš vidět a poznat naprosto kohokoliv a nebo i cokoliv, jo, je to tam, je to jenom o tobě a o tom jako času, který do toho dáš, mm. ale tím, že tady je všechno, tak tam zároveň není to, co ti lidi hledají třeba v pozdějším věku, jo? když třeba těm holkám už je kolem 25, 6, tak oni už hledají někoho, kdo je lojální, někoho, kdo jim odpoví, alespoň na tu zprávu hned někoho, kdo je negoustuje. Mm. Já znám tolik příběhů od holek z LA, z, jejich, z jejího pohledu jako datingu, že to je normálně na knihu, jo. A ty holky taky nejsou jako extrémně svaté, jo. Mm. Mě třeba jedna kámoška, mi vysvětlovala, jako už jenom to, když někoho dejtuješ z někoho randíš, tak to není jako, že s ním chodíš. Ty s ním musíš jako exkluzivně chodit, aby si s ním chodil, aby chodil jenom s tebou. A když to nevíš, tak on chodí s tebou, ale ještě s dalšíma 20 prostě. To byl taky, to byl kulturní šok pro mě, že? A myslím, že my ženy jsme trošku jiný než muži, mm -hmm. ale já taky. Já jsem byla zvyklá na to, že když s někým začneš chodit, tak automaticky jste spolu, že? Nebudete chodit s někým jiným. V Los Angeles dating znamená i jako muž určitě, ale i jako žena, tam nejsou žádný pravidla. Když jenom děláš dating, tak můžeš mít několik žen, chodíš s nima na večeři a děláš všechno, takže můžeš jich mít deset nebo mm. dvacet. To já jsem nechápala, ano, že ano, ano. když jsem měla jednoho, tak jsem si myslela, že to je a pak jsem byla překvapená, že on měl ještě dalších deset. Mm. <laughs> takže dokud si to nevysvětlíš, dokud si opravdu <laughs> nezjistíte, kde jste a dokud si neuděláte pravidla, že jste jenom dva. Mm. To byl pro mě velikánský šok. Jo si časem naučila. Ale je to přesně tím, že tam je ta variabilita. Že prostě můžeš. A proto to tak je. Jo? Kdyby to bylo malé město, kde každý každého zná, mm. tak jako nemůžeš. Jenomže nejhorší víš, co na tom je? Že oni tam nemixují, že jenom chlapi, jako kdyby, že má víc žen. Jenomže problém je to, a to mi řeklo několik holek, že najednou třeba zjistili, že jejich frajer chodil i třeba za borcema. A ty to borky to nevěděli. A teď, když si jenom vezme, že prostě on domů přitáhne jenom nějakou nemoc. A nemusí to být, že jí dá zrovna AIDS, ale prostě dáte holce něco. A ona to ani neví. Jo, že najednou prostě už to je i oni, už to zahrnuje i osi jako ostatní lidi. Třeba tady tohle chování. když třeba jsi single a chodíš deseti, OK. A když máš doma frajerku a děláš to stejné a ty dotáhneš něco od nich, což není vůbec těžké, k ním, No ty vole, jako věděl jsem pár takových stories a trénoval jsem i borce, co takhle získal AIDS třeba. Hmm. A byl to jako hustý, když on jako mi vysvětlil, jak se s tím jako jak se s tím vypořádal. Jo. A přijal to a zároveň mi řekl, že s tím, co jako dnešní jako medicína a věda nabízí, tak on ví, že třeba bude žít ještě další jako 30 let a bude ve finále žít jako do 70 tak či tak prostě. Protože zase, on si to může dovolit. Hmm. Ale je to masakr, že vlastně ten dating tam není mně to přijde, že to je uspůsobené pro lidi, co se chcou vybouřit prostě. A víš? víš, co, když mluvíš, to mě napadlo, protože tam do Los Angeles jdou všichni, co chtějí něco dokázat v Hollywoodu, že? Yeah. A krásný lidi, krásný ženy, krásný muži. A ženy, muži to dělají taky, ale já vím ženy, protože moje kamarádky chtěly být v Hollywoodu, já jsem naštěstí nikdy nechtěla být yeah. hollywoodská hvězda. Yeah. Ale vím, že tyhle ty krásné ženy jdou za mužema, tam je sváděj. A pro chlapa, i když... Musí mít velice tvrdou vůli, že? Když muž je ženatý například má doma manželku, jsou i šťastný, ale teď tyhle ty krásný ženy mu vyloženě se posadějí do klína, ano, ano, že? Ano. To, ano. Pro chlapa to není lehký, protože hormony a to všechno. Takže já si myslím, že proto je to tam i takový divoký, protože ty ženy chtějí něco dokázat ano. v Hollywoodu, tak sváděj ty muže, ano. S muži tomu podlehnou. Ano. A je to i s mužema. Muž na muže a muž ano. na ženu, ano. ale jako je to takové to, že L.A. Jako schrocuje takové velmi atraktivní lidi. Vizuálně. Jo, Kdyby jela do L.A. a řekla, že takhle vypadá celá Amerika, tak není to úplně jako obrázek, který reprezentuje populaci Spojených států. Jo, Já si myslím, že absolutně vůbec, mm. protože potom pojedeš někam jinam. I ten New York není stejný. A i když je dost podobný, tak L.A. i díky tomu počasí a hlavně díky tomu industry, mm. tak je přesně takové, jak říkáš. Potkáváš velmi atraktivní lidi, až jako neuvěřitelně atraktivní. Má myšleno tím množstvím, kolik jich vš je. Je všude, kam jdeš. Ano. Jenom Gold Gym ve Venice, když tam jdeš všechny, ano. skoro všechny, uh -huh. <laughs> skoro všechny děvčata každého věku extrémně atraktivní. Krásný těla, krásný uh -huh. tváře, uh -huh. všichni je to takový, atraktivní. Je taková bublina. Tako uh -huh. Takové jako uh -huh. fakt zvláštní prostředí, až jako naprosto nepřirozený mi to přijde. Ale jako je to ten spirit toho města, ten duch. A proto jsou lidi tolik nešťastní. Oni vypadají šťastní yes. zvenku, ale jsou nešťastní, protože jo. stále se porovnáváš. Představ si, například, já jsem nad tím hodně přemýšlela tenkrát, když jsem. Představ si, že bych chtěla být hvězda v Hollywoodu. Představ si, že bych tohle všechno dělala, sváděla, prospala se cestou na vrch. Těžko, možná bych se dostala na vrch, možná ne. I když seš na vrchu, tak nejsi šťastný, protože. Za jakou cenu? Tou, jakou cenu že? Mm -hmm. Když se nedostaneš na vrch, tak jakou cenu, co, do toho dal, co jsem do toho dala, že? A nedostaneš se. Mm -hmm. Teď jdeš do jimu, nebo kamkoliv do nějakých barů, nebo koncertů, všichni krásní jsou tam. Ty se porovnáváš vždycky. O oh, Ježíš, ta je krásná, ta je krásná, já mám velký nos, já jsem moc vysoká, já jsem to ono, že? Lidi se stále porovnávají, protože tam je tolik krásných lidí, tak proto si myslím, že nejsou šťastný. Protože já mám tolik krásných žen v mým okolí, klientky a z, z gymu, nejsou šťastný. Stále si dělají jednu operaci, druhou operaci, třetí operaci. Nikdy nejsou spokojený a oni jsou krásní, už, jaký jsou. Mhm. A ale nikdy to, spokojený. Ale furt to nedokážu si přiznat, že to jsou prostě oni a takhle to je nejlepší. Místo toho se pořád to snad nějak jako vylepšit. A čím víc to vylepšou tak tím víc ten výsledný produkt je prostě Stojí za prd, jo. Mm -hmm. to, opera... to jsem se ti chtěl třeba taky zeptat, jestli třeba víš, jak to funguje, protože já si myslím, že tam ty operace vizážové, vzhledové, jsou extrémně časté, jo. Já jako kluk to ani nedokážu jako, poznám prsa, když má holka udělané, nebo jako zadek, jo, ale jako zadek se mi nedí vůbec, když má udělané. To je ten děs, <laughs> to je, <laughs> je strašný. Prostě. Oni totiž nechápou, co vlastně chlapa na tom jako baví, když se na ní dívá, a oni to vždycky jako přeženou nebo tomu dají takový jako divný tvar. Prsa, OK, jo, neva, to je, je, mi to jedno, jo, buď je má nebo nema, je mi to fuk. Ale znám holku, která má několik takových jako operací, nemá je, že by se zhyzdila, ale ona to má přesně pro ten účel, co tady teďka řekla, že ona prostě chce být vysoko a ona prostě ví, Uh, že musí udělat věci tak, aby se tam dostala. To znamená, ona ti i napřímo řekne, když se s ním budeš bavit a budeš se jí ptát, jakým stylem dostala třeba tuhle tu Auditions na, na commercial, tak ona ti řekne, že tam někoho vykouřila. Ona ti to prostě řekne. Mm, mm. A jí to je jedno, ona řekne, já prostě vím, že to musím udělat, abych se tam dostala a udělám to, udělám pro to cokoliv. Mm. Na to musíš mít naturu prostě. Mm. Tam nemůžeš říct s tím stylem, že jo, chci to dělat a teďka oni vám řeknou, ale slečno, musíte udělat to a to a ty. Mm. Mm, ne, mm. já jsem čestná, já tohle nedělám, až budu no, oženěná, jo, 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 jo. A ona přijde a ona říká, cool, OK, hmm. břeho na tu do lichce, jo. Hmm. A taková, když mi to říká, říká, ok, fajn. Měl jsem s ní takový jako debat, když mi jako vysvětlovala vůbec, jak to celé funguje. A ona právě má strašný problém v tom, že ona na některé místa se vůbec nemůže dostat, protože ženská a tam jsou všichni jako nejsou hetero. Jo. Oni mm. ani neví, co jsou. Jo. Kdyby byli, kdyby, byli, jenom teplí, tak si říkáš, ok, tak jsou, ale oni ani často neví, kde jsou, takže on ani nedokáže jako je zacílit. Prostě, jo. Ale hodně vlastně těch chlapů na těch nejvyšších pozicích, jí, oni ani nestojí, protože ona je žena. Mm. A to je takové úplně zarážející. Jo. Ale třeba ty operace, jo. myslíš si, že já dokážu poznat, že ta holka má udělané prsa nebo zadek, ale myslíš třeba tvář nebo, nebo co, je, jako, co si myslíš, že je nejčastější jako tam? Hodně a já to vím, já mám pár klientů, to jsem, já jsem, ženy to jsou, od 55 do 65, když bys, roku, když bys je viděl, tak bys nevěděl, že jim je tolik roku. Mhm je to skupina těch děvčat a oni vždycky mluví, co dělají, já je trénuju, oni jsou tři, čtyři, já jsou kamarádky, takže dělali jsme to, dělali jsme ono. Skoro každý měsíc dělají si něco na tváři, jako škrábou tvář, aby byla trošičku, aby nebyly vrázky. To je velice pravidelné. Jak jako škrábou tvář? Jdou do, k doktorovi někam mm -hmm. k doktorovi a doktor jim udělá ten chemi chemical peel, Aha. že chemical, že úplně celá kůže se ti oloupe. Oni ti mm. dají chemikálie, za dva, tři dny to zčervená opuchne a pak se to celý oloupe, takže nebudou mít vrázky. To dělají pravidelně. Přiho natahujou si, že? natahujou si, doktor, mm -hmm. operace. Teď jsem zjistila, jedna si chce dělat nějakou operaci, že 30 tisíc to bude stát. Já říkám, 30 tisíc, to si chceš udělat a ona je krásná, už jaká je, ale stárne a nechce stárnout. Pusu, to si viděl, děvčata vypadá jako kachny, že to nenávidím. To, proč to dělají? <laughs> Protože velká pusa, prej chlapy milují ne, velkou ne, pusu, ne, Já, ne, ale to ne. oni si myslí. Oni chlapi milují velkou pusu, ale jinak. <laughs> ne, že red. Tak, jako kachna, že? Ne, ale mm -hmm. ještě jsem nepotkal synka. <laughs> Fakt jsem nepotkal synka, který by byl příčetný a řekl by, já to miluji, když ta holka má ten duck face, tak to má napuch. Ne, nepotkal jsem žádnou takovou. Ale oni si bohužel to myslí. Takže to dělaj. Další věc, co dělaj, to jsem se dozvěděla od mých klientů, nějaký peptidy, peptides. Mm -hmm. A pro zdraví, pro hormony, ale ty se musí píchnout ano, injekcí, ano, že? Ano. takže to si píchaj všude, takže všude mají modřiny. Mm -hmm. Například prsa, že si zvětšej, ale protože silikon není zdravý, tak někdy to dělaj teďkon tak, že vezmou z jiný části těla daj si tu do prsou, to se dělá pravidelně hmm. taky. A všechno, oči, víčka, vrchní víčka, spodní víčka. Hmm tvář, vrázky. To je velice pravidelný. Mm -hmm. A stojí to hrozně moc peněz, to jsem já nevěděla. Protože já mám strach, já nemám ráda doktory. Myslím. A jestli to je operace, nebo to já nemám ráda, tak abych já si nechala udělat. Já radši budu mít vrázky, a budu jo. stárnout elegantně, budu se snažit jo. jíst pro zdraví, ale udělat si nějakou operaci, to úplně jo, bych jo. se bála. Mně to taky Oni... přijde prostě, že proč jako? proč bys mi něco řezala, něco do sebe cpala, něco prostě do sebe píchala, jo, že jako chápu sportovce, že ty potřebujou, jako potřebujou látky, které jim dopomůžou lepším výkonům na té top úrovni, jako to chápu, ale jenom pro vizuální vzhled, mi hmm. to přijde, jak kdyby ten člověk měl jako nějaký mindrák, víš? A, to a si a myslím, že mají. Jak to léčil prostě tím, že jako dělá tady toto. Nejzajímavější je taky některý z těch děvčat, o kterých jsem mluvila. Mají manžela nebo frajera dlouho, 10, 15, 20 let, takže mají dobrý vztah. Takže to nepotřebují dělat, aby získali nějakého nového partnera, že? Mm -hmm. ale dělají to jenom proto, že nechtějí stárnout. A myslím si, tohle v Los Angeles je extrémní, že lidi nechtějí, ženy, muži taky, ale ženy extrémně nechtějí stárnout. Mm -hmm. Jenom když je vrázka nebo šedej vlas, tak už se hned konbarvějí, že nedokážou stárnout. Mm -hmm. A já si myslím, na východě například azijský státy, čím starší, tím si tě víc vážej, mm -hmm. protože máš zkušenost. Mm -hmm. A já si myslím, stárnoucí člověk, zdravej, že? Měli jo, bychom se jo, o sebe jo, starat. Zdravý, ale stárnout elegantně, protože Doufejme, že máme zkušenost, že jsme moudřejší, mm -hmm. že tak čím starší, tím lepší by to mělo být. Tak my bychom se neměli stydět za to, že stárneme. Jo. Ale já si myslím, že ženy v Los Angeles nedokážou stárnout. Mm -hmm. Nedokážou, mentálně to nedokážou. Já jsem měl dlouho dobrého kámuše, který ten vzhled řešil úplně brutálně, protože on se snažil strašně dlouho zbalit někoho v tom Hollywoodu tak vysoko. On je gay, ale on je takový, že on prostě jak ženská, ne? Ale furt chtěl cvičit, furt chtěl víc spali a já jsem si s tím furt, my jsme furt do fitka a já jsem si s tím furt dělal prostě sranu, že, že, proč se na to nevybodneš? Ty jinak prostě řešíš fur krémy, fur vrázky a toto a on a ještě do toho jako cvičila tak a jako povedlo se mu zbovalil jednoho z největších režisérů prostě, jo? Takže jako o tom On, on dokázal to, co chtěl, jo. Ale a Jsou spolu do dnešní doby? Nejsou, nejsou ale nejsou, on okay. mu zařídil život, že ho to katapultovalo úplně někde jinde. Okay. Jo, prostě... O tomhle ten týpkovi já znám tolik stories prostě, ještě jsem o tom nikdy nemluvil prostě tak moc do detailu. Ale jako třeba pěti letech, co jsem ho jako fakt znal, tak to, co on mi řekl o tom industrii jako samotném, jo... Tak to mě přesvědčilo, to, že já to nechci nikdy vidět ani. Jo, že, že já jsem mohl jít kdekoliv jenom díky tomu, že znám ho, on se dostal všude, ale jsem nikdy nešel, prostě, protože to je. Já jsem nechtěl být jsem v tom prostředí vůbec, prostě. To je takový jako jeden velký fake a je všechny spojuje jenom to, že všichni chcou někam nahoru. <laughs> jo, ale on že pořád... se snaží využít každého, každý, každýho jo, spolu vyšplhat na vrchol. Ano, že? přesně tak, každý s každým spát, prostě, ale si říkám, hej. To je prostě konec, jo. Ale víš se na tom masakr, jeho táta je kněz v Indiáně prostě, jo. A jeho matka taky. A on je prostě takovej. A on, on, je, on je živý, chápeš, takže on se jako vlastně dál by se říct, jako prodával v LA a, a, jako živil tu jeho jako extrémně konzervativní rodinu. Vědí to rodiče? Jo, vědí oni to vědí prostě. A oni, s tím souhlasí. Jo, oni s tím souhlasí. <laughs> Protože dostávají penízky. To byly takové absurdity, prostě, co jako se tady dělo kon tohle tývka a tak. A často na to jako vzpomínám, že to byla jako doba, která měla v sobě nějakou určitou srandu. Jo. Že jsem to jako pozoroval, co se děje, a jsem kroutí hlavou, já jsem to nechápal. Ale, ale bylo to super, jo. A nejlepší na tom celém bylo, že on mi fakt jako ukázal, jak moc ti lidi jakože mají na sobě jako různých věcí, co na ně nepatří. Já jsem třeba vám ukázal jako holku na Instači, říkám, co si o ní myslíš? Říká, tam má operaci v tom, v tom, v tom. A já říkám, fakt jo. Říkám, mě jenom přišla jako krásná prostě. Já jsem si myslel, že co že nějaká, jak když vidíš nějakou holku, prostě nějakou švédskou modelku, prostě, co je od, přírody, od, od, přírody prostě nádherná ženská. A on říká, ne, ne, tam má tohle, tam má tohle, tohle. A já úplně... Cože? A... Se aspoň vidíš, proto to ženský dělají, protože ty který nevíš, co se děje, mm -hmm. tě oklamou, že? Jo. Protože si říkáš, Ježíš, to je krásná jo. Jo. holka, A mezi tím ona má 5, 6, a... 7 operací. Ano, přesně, a tenhle týpek mi jako vysvětlil ten dating, jako v Amer... ne v Americe, ale v LA úplně jako na neuvěřitelném levelu, protože on to, to, co on mi říkal, co pro něho někteří ti lovatí frajři dělají, se do tak se se tak na něj dívám, ne? v tom fitku říkám, hej, děláš si mě prdel, prostě, jako, že cože, to se není ani možný, jako, jako, jak, já neznám ani frajera, co by takhle šílel kvůli holce a oni takhle tihle borci šíli kvůli tobě? Jo? A to byla taková sranda. Já vždycky jsem úplně jako na tím tak jako krotil hlavu a říkám si, to je tak neuvěřitelně fejkový svět. Jo? Mm. A proto mám takový pocit, že i kdy, aby člověk Může se to stát, může se stát, že prostě najdeš, určitě tam jsou lidi, co mají rodinu, jsou spokojení tak. Ale nevěřím tomu v tomhletom prostředí. V tomhletom prostředí, když máš fakt jako ambice dostat se někde nahoru, tak takové to, že být jako věrný, jo, té svoji ženě a jako být tam jenom pro ní, vědět, že se musíš starat o rodinu, vědět, že musíš děti vést nějakým jako, směrem, aby jako, malý kluk, aby s ním byl muž, mm, jo, z dcery, dcery, aby byla žena. Prostě mm. víš, jako, že nějakým způsobem vez, to musí být tak strašně těžké, jenom kvůli těm okolnostem, které na tebe pořád točí, jo. A speciálně například to vidíš i v Hollywoodu, že herci, herečky i některý, kteří jsou spolu, je to rodina, to musí být úplně hrozně jo. těžký, mít jo. šťastnou rodinu, protože je to napadá každýho partnera ze všech směrů, mm. že jo. kdo ví, co prožili, než mm. se vlastně dostali na vrch, potom jsou spolu. Do dnešní doby je to napadá všechno a... Neutečeš tomu. Neutečeš tomu. Je to takové mm -hmm. jako fakt na tebe to Pořád neustále útočí. Hmm. Jak jsi to měla v LA s vodou? Jak, jak si řešila vodu? Pila si vodu i odkud? Kupovala ji v obchodě? Nekupovala jsem protože flašky plastický, tak já jsem si koupila víš tu nádobu Brita. Brita Filter, ano, ano, takže ano. to jsem měla vodu normálně z vodovodu uh -huh. do Brity, uh -huh. brity do ledničky, a to jsem takhle jsem pila uh -huh. vodu. Jo, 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 hele, přesně. Protože jako když se zmiš jako plastové flašky, voda z nich to je konec, ale prostě v tomhle tom prostředí jako velej, já jsem ani neměl jako důvěru tady z tohohle, samozřejmě jsem to jako taky filtroval, ale musím ti říct, že i ta filtrovaná voda, když tomu potom, nevěřím, že? Jo, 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 víš, když potom přijedu prostě někde, kde je studna, bo jsem u kámošky v Chicagu třeba, oni mě je studnu doma, Ty jo, tam to si ve sprše a úplně mm. piju tu vodu, jenom z té sprchy, jak je to mm. taková, je to voda. <laughs> já si pamatuju ve Švédsku, když jsme chodili dohorně kam na turistiku, ano. měl si pramen, mohl si pít vodu z pramenu, čistá. Mm -hmm. To je úplně jiná, jo. Jo. jak tomu, jo. to máš život, že? Ta nemá, to, nemá to pachuť takovou. Mm -hmm. Nechutná to jako nic. Mm -hmm. A to chutnalo. jako tak, tak jako, Takže i voda, jako. mě, mě vždycky jako bavilo, jak starosta, víš, že přistoupá a říká, voda z Volvo, můžete jí pít i bez toho. A já úplně. i já bez toho, říkám, bez nevěři. filtru bych ji nepl nikdy. Mm -hmm. A s filtrem jako taky, a vždycky fabuluješ možnost má, jako které můžeš, tak dobře, tak plastové flašky z obchodu buď, anebo jako budeš si to filtrovat, anebo... Ani těm flaškám v obchodu, no. já nevěřím. No, no právě, že může... těm vůbec. Mm -hmm. no. A plus ještě ten plast, no, že právě. návrh toho všeho. Nevíš, jak dlouho to tam je, nevíš, jak dlouho to skladujou, jo? Mm. Neví, nevíš prostě, jak dlouho to trvá, ještě ti řeknou, že je to z hor někde úplně daleko, tak si říkáš, ho, jak jako dlouho to v té lahvi třeba je, na slunci třeba, mm. nebo tak, protože často vidíš, že ta flaška je orosena nahoře, takže víš, na tom, jako, na tom asi valí slunko nebo tak. A už víš jenom takové věci jako voda, prostě, že když trošku dospěš do nějakého stádia, když začínáš nad věcma přemýšlet, tak najednou řešíš, kde jako sebrat jako zdroj vody. Mm -hmm. jo, a v tomhle tom velkém městě, kde jako moc neprší, voda se tam táhá z extrémně dalekých jako lokalit, tak najednou zjistíš, že No, dala bys třeba tu vodu jako svým dětem a budeš vědět, že budou tohle pít celý život? A to je právě problém. Voda, pití vody, dýchání vzduchu, vzduch, co nám dávají do vzduchu, že? A to jsou věci, vlastně, které každý den musíš dýchat, musíš pít. Takže proto i já jsem se rozhodla žít pro zdraví, co nejvíc můžu, co můžu ovlivnit. Vodu ovlivňuju, OK, dělám tu Britu, nevím, aspoň to trošku pomůže. Vzduch co můžu dělat, že? ale jídlo, který jím, ovoce, zeleninu, aspoň se snažím žít zdravě, co můžu, ale to jsou věci i ten vzduch, dýchání vzduchu, že my nevíme, co je ve vzduchu. Mě to tady strašně baví, jenom jak ráno úplně přijdeš brzo ráno k té vodě a ten slaný vzduch z toho moře, mm, to tak mm. jako nadýcháš se a, a hlavně tady je to i jiné tím, jak je trošku dusno. Mně se tady lépe dýchá. Vlhko, mm, dusno mě taky. Že jo? Já to mám ráda. Jo? Jsem celá spocená a ulepená, jo? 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 ale radši to, jo, než jo, jo. mít suchý vzduch. Jako víš co, já nevím, jak ty, ale já jsem celé dětství jsem chodil na alergologii, spirometrii, prostě pořád astma, jo, já vůbec nejsem jako někdo, doby byl od dětství prostě zdravý a tak, já jsem celé dětství byl prostě nemocný, ale mm. to stoprocentně to se jako s prostředím, i kde jsem se narodil. Jako Karvinsko, rozumíš, jo? Podívám mm. se od babky z paneláku a vidím šachty. Mm. Jo, kousek od nás prostě jsou železárny, velký těžký průmysl a tak. Vzduch byl hrozný, pravděpodobně, že. A víš, jak mm. lidi si jako myslí, jo, z těch komínů to valí. A to, co vidíš z těch komínů, to ani není to, co ti jako vadí, protože to aspoň vidíš prostě. Mm. Jo, ale Určitě se to stoprocentně začlo měnit v Uberti, když jsem začal být aktivní. Takže přesně jak říkáš, co můžeš ovlivnit? Sport. Sport ti dá úplně všechno. Sport je, sport je náhrada za těžkou práci, kterou tady lidi dělali celý život před mechanizací a vším možným. Tím, že jsi venku a maká, že to tělo musí a fungovat. potíž se. Ano, přesně. Čist, tak. Po tělo se čistí, že dýchá. Přesně. Vyčišťuješ, přesně. Mm -hmm. A tady, víš, tady, když jenom ta změna prostředí do 100% čistějšího prostředí, jako tady okolí Sarasoty oproti LA, to jako nemusím vůbec mm. ani argumentovat s ním. Menší provoz. Hlavně zemědělství tady není, tady jsou pastviny jenom. Mm. Tady nevidíš, že by tady byly lány, které by se stříkaly různýma pesticidama. Jo, to, to, prostě, to, to, nevidíš. Takže všude máš krávy, takže najednou zjišťuje, že prostě tohle při, prostředí je extrémně jako přirozenější pro mě a já to cítím, je tady je fakt jako dobře a když to porovnám jako s LA, tak tam jsem fakt jako posledních kolik let jsem jako řešil, že sakra, si ženu prostě lepší vodu? Víš, jako mě hmm. to třeba fakt jako sralo, protože já jsem to pil a je to něco, co dáváš pořád do sebe, ale nemám z toho ten pocit, prostě, že to, zdraví. Že to je Nepíneš dobrý. Zdraví, pro zdraví, že? Ano, ano, A my sportovci pijeme hodně, že? Kolik mm -hmm. 4 litry denně, možná no. víc, že? A vždycky, když piješ, tak si říkáš, OK, je to brita, ale stejně tomu nevěřím. Mm -hmm. <laughs> a když potom vidíš, jak oni jako pijou třeba jako getorejty, jo? A teď vidíš ty barvy, vidíš tu modrou, Ví, taková barva modré v přírodě ani neexistuje. Křiklavě modrá, jo. Jo, křiklavě oranžová. To že? je taková divná, azurová, prostě uh, jo, Ale všechny ty barvičky, ty víš, jak to ty děti pijou od malička. Mm. Jako, možná je to i, i jako náhrada za tu jako špatnou vodu. Víš, že prostě, jako, kdyby ta voda byla průzračně čistá, skvělá, tak jako nebudeš přece pít tyhle ty sračky, protože chutná voda, jo jako studenou vodu z kýbla, když to vytáhneš ze studny. Uh, to je krásně yes, čerstvý. Jest, přesně. No. Já jsem si dávala hodně vždycky led, protože bylo teplo v Los Angeles, teplo tady je teplo, tak mám ráda, když mám vodu studenou, protože, jak říkáš, cítíš, že je zdravější, když je studená. že? <laughs> ano, že to zabije tu pachu, že jo? Mm -hmm. Jo, máš pravdu, mm -hmm. přesně. Když, když je to teplá vod... nebo kuchyňská teplota, jo. že? Tak cítíš, když... To je pravda. Mm. Studená, Ta studená voda je vždycky docela dobrá, že? Míně nebo to líp. zmrazí chuťové pohárky, <laughs> takže necítíš tu oklameme. sračku. No? To je jasný, no. Měla jsi někdy problém v LA s policajtama? A... <laughs> Já jsem měla takovou jednu zajímavou historku. Byla jsem asi rok nebo dva v LA. Docela nová. Tancovali jsme na Bruslích. Po Bruslík jsme šli pít. Vždycky jsme pili. Já už teďko nepiju, ale tenkrát mi bylo 30, tak jo. jsme pili. Nevím kolik, asi několik piv. Hodně, hodně piv jsem pila ten večer. Jela jsem domů tenkrát do Long Beach, což bylo asi okay. 30 minut cesty na dálnici. Byla jsem trošičku opilá. Viděla jsem policajský auto před sebou. Nevím, co mě v té hlavě prasklo. Jela jsem rychle, předjela jsem policajský auto na dálnici. Už <laughs> Najednou vidím sirén, sirény za mnou, že takže mě zastavili a on, nevím, kolik jsem jela. Jela jsem nad povolenou rychlost, protože jsem je předjela, že oni mě zastavili a říkají, víš, že jsi, a pilaj, pil, Jste opitá, už nepamatuji nějak, jste opitá, já jsem na ně koukala, a říkám si, ano, měla jsem jedno pivo, nebo jedno dvě, možná nelhala jsem, ale řekla jsem. Víš, že si jela hrozně moc rychle a já jsem si říkala, co teď říct. A já jsem byla nová, ještě, ještě jsem měla velice silný accent, tak říkám, No, věděla jsem, já jsem ještě nikdy neviděla policajta na dálnici a mně to připadalo, že to je policijský auto. Tak jsem ho chtěla dohnat, abych viděla, jestli to je policajský auto. On se na mě kouknul, že jsem nějaká divná, asi. Aha, aha. <laughs> Řidičák to všechno podíval se. Já říkám, já jsem ze Švédska, já jsem přišla ze Švédska tenkrát, že aha. měla jsem švédský akcent. On mi říkal, mladá ženská, já ti dám varování. To Tentokrát je. ti dám varování, ale už nikdy tohle nedělej. Tak jsem jela domů pomaličku, že? Druhý den, když jsem přišla do práce, já jsem pracovala v jímu tam. Mm -hmm. Já jsem jim to řekla. Oni mi řekli, že jsem měla takový štěstí. Normálně by ti vzali řidičák, mm -hmm. DUI, ano. a máš problémy. Já jsem ano. nevěděla, že to budou takový problémy. Od ty doby. A to dobře, že se to stalo, protože od té doby nepiju a neřídím. Takže i kdybych měla půl piva a někam jet, tak nepiju. Buď nepiju, anebo neřídím. Takže to byla moje taková první a poslední s policajtama. To bylo docela dobrý. Ale když jsem byla ve Venice, když jsem bydlela ve Venice, já jsem měla takovou krásnou maličkou CRXSI, sportovní Hondu. Honda CRX SI. Sportovní šaltrpáka. A moje... Značka byla Six Foot Lion. Six Feet? Yeah, yeah, yeah. Leo. Six Foot Lion. Tak jsem jela a policajti za mnou. Že já si říkám, že co jsem udělala. Nezastavila jsem na stopce, že na stranu oni vedle mě zastavili a říkali... Opravdu jsi 6 foot 180 cm vysoká? <laughs> Takže převážně, když mě zastavili ve Venice, tak vždycky, že chtěli se mnou laškovat. No, tak a to jenom, je dobrý. jenom, když se mě vždycky zeptali to a ono, a sportuješ. Já jsem byla tenkrát dost vypracovaná, že já sportuješ a to, a já říkám, vždycky mě odlehlo, říkám si, já ano, ano, ano. jsem vysoká, ano, ano. Už víš, kam to půjde? Tu jsem jo. si říkala, ach. Oh. <laughs> víš, kam to půjde, přesně. <laughs> Takže jsem měla převážně dobrý. Jednou mě zastavili, když jsem jela na tenis do Palm Springs a jela jsem mm -hmm. moc rychle a tam byl policajt, který byl velice nepříjemný a zastavil mě. Dostala jsem pokutu, ale to bylo... Kolik, jedi... Kolik nevíš, nepamatuješ si? Asi to bylo... Myslím, že jsem jela 85 na 70C mm -hmm. a myslím, že pokuta byla asi 100 dolarů, 120, měl. 130. Wow, okay. Něco také. A to je. nevíš, jaký to byl rok a tak? To by dneska už byl tak za pětik, jsem myslel. Že? Mm -hmm. Mm -hmm. To bylo asi... V 2005, možná. Aha, okay. Dávno, dávno. Ty, bo, to jsem byl ještě na základce. <laughs> Já jsem jela, tam byl tenisový turnaj v Palm Springs, tak Já. jsem jela na turnaj a měla jsem trošku naspě <laughs> No, byl nepříjemný. No, měl pravdu, ale nebyl příjemný. Já jsem měla psa v autě, to byl míchaný Labrador a Pitbull. Hrozný dobrák, seděl v autě tady a on říká, Zastav toho psa, zabijáka, zabiják pes. Říkám, ten pes tady seděl, koukal. Úplně vytripovaný. <laughs> Říkal, zvedni to vokinko, tak se musela s vokinko zvednout, aby zabiják ho nepokousal. Ne, ne. pes byl úplně, ten chlap byl takový nepříjemný. Highway patrol, no. Jo, ti, jsou, mm. ti jsou vždycky jiní už jenom z principu věci, že jezdí sami. A potkávají, oni neví, koho potká. Tak ty highway patrol jsou vždycky jako nejmín, nebo vždycky dost často jsou nepříjemný. Nepříjemný, protože já jako, si potkali v životě hrozný. No, on je hlavně lidi. tam vždycky sám a ty mm. teď zastavuješ auto a nevíš, kdo v něm je třeba. Mm -hmm. A víš? bojí se, možná no. ten pes by ho opravdu no, mohl no, Je to takové, že? no, ale jako tohle je asi přehnaná reakce, ještě když se podíváš, že tam sedíš ty a ne nějací dva čolos, prostě víš, co tam jsou, je prostě chápeš, že tam sedíš ty, tak on asi chápe, prostě, že ty mu nic neuděláš. Ale líbí se mi, co jsi jako zmínila, když si vlastně řekl, že, že jsi uh, pila a jela, protože to je ale strašně časté. Tam totiž můžeš minula promile a všichni si myslí, že když si dáš jako um, všichni si jako myslí, že když si dáš jako, uh, jako, jedno pivo, tak v pohodě můžeš řídit, jo, jako asi můžeš, jo. Mm. Že nikdy nezůstanu to jedno. My si dáj, pivo, tři půlky a on říkal, jo, to je dobrý, to bude 0,8, to bude v klidu prostě. A ty si říkáš, ne, nebude prostě, mm. jo? Že, že prostě nebude, už máš jako víc a ti lidi fakt tak jako jezdí a zrovna tenhle ten borec, co jsem ti o něm říkal z toho džimu, tak zrovna tenhle měl DUI ve Vest Hollywoodu, ten stejný případ, že on se ožral úplně extrémně, sedl do auta, policajti ho zastavili a on jim začal ujíždět, vyskočil mm. pak z auta a ještě běžel a utíkal. Uh. A já říkám, kámo, ty kdybys byl v jiném městě, než ve West Hollywoodu, tak tě zastřelili prostě. Mm. Ale víš, jako West Hollywood, chápeš, on ještě taková fakt, on, my jsme mu říkali kundička prostě, protože on, <laughs> on, či. to, jo, on si staral o sebe, víš, úplně prostě, jo, vy říkám, že kundička, ne, a já říkám, kámo, on ti viděli, že ty jsi taková kundička, takže tím pádem tě prostě nesejbuli, protože když jsi byl v kampnu nebo kdekoliv jinde v Hollywoodu a začal zdrhat, to prostě tak konec, je pro protože i ten šerif v tom West Hollywoodu jako ví, co se tam jako může stát. Jo? Prostě to je čtvrť sama pro sebe se svými vlastníma pravidlama. Jo? Ale tenhle ten borec, když jsem potom zjistil, jak musel jít, přes, přes uh, Alkoholik Anonymous, musel jít prostě na léčení, musel, mm. musel Body uh, řidičák, přišel od něho asi jenom o 6 měsíců, protože ten jeho frajer, protože je fakt jako vysoce v té společnosti, tak nějak zavolal šerifovi nebo prostě komu, a oni mu to stopili, že asi po 6 měsících dostal už ten řidičák zpátky a měl ho dostat až po roce nebo po kolika. Mm. Takže to bylo jako hustý. Ale uh, jako nedovedu si představit, že já v té stejné situaci bych dopadl tak jako ty. Jo, že bych říkal toho, víš, jsem, mám čtyři piva nebo kolik v sobě, že by se mi něco nestalo, Protože já, já, jsem za DUI skončil jako v base, ale byl jsem střízlivý. Jo, já jsem ani neměl víc sobě a stejně jsem tam skončil mm. prostě na jednu noc. jo, A ty, ty schlastala a pustili tě. Což je prostě. Vlastně. Já jsem měla takový štěstí. Jo? Asi proto, že jsem opravdu nelhala, jsem jo. nic nevině. Blbost to byla taková ptákovina, ale to byla pravda. Police, pojď jdeme mm -hmm. si ho, to byla pravně. A kolik z toho měla v krvi? Kolik si toho vypila? N nevím, my, nejsem si jistá, jestli mě měřili, už nepamatuju. Mm -hmm. Ale. Natolik jsem měla, že jsem udělala špatný rozhodnutí yes. předjet policajta. Yes. Takže. Yes. takže ale takový štěstí jsem měla a já si myslím, kdybych trošku lhala a nebo něco chtěla, tak bych nedopadla on takhle dobře. Ale protože jsem všechno přiznala, řekla yeah. jsem jim, já jsem nová v Los Angeles, já jsem nikdy neviděla policajta, chtěla jsem se podívat. Mm -hmm. A on jenom koukal, čím víc jsem mluvila, tím si říkal... Je normální. Mm, jo, jo, jo. <laughs> ale jak říkáš, druhý den, když mě řekli, co se mohlo stát, to jsem si říkal, že Maria, já jsem měla štěstí, takže proto jsem si řekla, mm. nikdy víc, to bylo opravdu nade mnou andílkové stály. jako prase, mm. protože ono by se ti doprodražilo. A časově ty, časově. V je. Los Angeles bez auta, že mm. to není nic moc. To mm. ne, no. Tak jako ty jsi měla sice svůj svět, kde prostě víceméně všude tak jako na dojezd, mm -hmm. ale i ale tak stejně. jako nechceš, mm -hmm. být, nechceš být bez káry. No hej, byla jsi někdy na Katalíně třeba? Na ostrově? Nebyla. Fakt? Představ si, že jsem nebyla. Vyloženě <laughs> já ji můžu vidět, že? Mhm. Když jsem šla na pláž, tak jsem ji viděla. Bylo to na dosah, ale Aha. nebyla jsem. Musíme říct, co Katalíné, to je ostrov naproti vlastně Los Angeles. Prakticky, když byste byli mimo tu zátoku Santa Monica, tak vlastně je nejbližší ostrov, co tam je, tak je Katalína. Já jsem byl jenom jednou z mamou a statou a bylo to super. Jako je to fakt pecka. pokud někdy jedete do LA a chcete zažít prostě něco jiného než to město, tak fakt doporučuju skočit na, na ferry, na trajekt, ten vás tam hodí a za fakt jako drobné a večer vás odveze, prostě tam jezdí trajekty tam a zpátky, my jsme tam i kempovali, takže to bylo super v kempu, mm -hmm. byl relativně prázdnej. Všude. Takže několik dnů jste tam byli zůstali? Byli jsme jednu noc. Mm -hmm. Jednu nebo dvě, dvě možná, bych řekl. Víkend jsme tam možná byli, už ani nevím. Ale bylo to super, víš proč? Protože, a to je takový jako typ, Já jsem chtěl lidem dát nějaké typy, jestli prostě na to, co jako dělat ale a tak, jestli ti něco napadne. Za mě určitě ta Katalína, a to z toho důvodu, že ty tam zažiješ tu Kalifornii úplně jinak. Mm -hmm. Ta Katalína je ostrov, který má strašně málo obyvatel. A ty, když si třeba v Avalonu, v tom městě, nebo v Two Harbors, myslím si jmenuje to druhé, tak ty si tam můžeš pronajmout různé jako kdyby služby těch lidí. Tam je třeba Borec, to jsem vzal pro mamu a tatu a to byl perfektní, on má jeep, ty do toho jeepu skočíš a on tě vyveze úplně na špičku té Kataliny, úplně nahoru, a tam všude chodí bizoni, mm -hmm. ale v jako v reálném prostředí, jo ne, že jako v nějaké rezervaci, ale ty jedeš po té prašné cestě s tím jeepem a ty tam stojí bizon, ty jo, prostřed. Takže si uprostřed přírody. Jsi v Los Angeles, bací si uprostřed jo. přírody, že? Ano, si fakt mm. jako kousek otelej, ale si na ostrově, který z dronu vypadá jako Nový Zéland. Někde prostě mm. to vypadá, to vypadá jako spána prstenů, protože máš ty les nebo ten porost a on jde přímo z toho strmého kopce až jako kdyby rovnou do vody. A když jsem tam jako lítal kom dronem, tak si říkám, wow, to je fakt jako masakrostrov. A mi přijde, že jako ti lidi o tom ani neví, že tam taková možnost je, že oni jedou a jsou týden v Hollywoodu třeba. Což jako, co bys dělala týden v Hollywoodu, to radši bude týden na Katalíně. Je to fakt perfektně, A i ty pláže mi tam přišly úplně, mm. úplně OK. Služby taky, jsou tam restaurace, super. Ale hlavně, co si můžeš jako pronajmout od těch místních, to je naprostá paráda. Ten Boris tě fakt vezme na místa, kdyby by ses nedostal bez toho auta. A vidíš ten ostrov, ty vidíš ten oceán prostě na všechny strany. Jo, to už je daleko od toho LA, ty to vidíš, samozřejmě to pobřeží, protože tak stejně, jak říká Katalinu, vidíš z Venice, mm. ale vidíš to v oparu. Už to není takové, že by to bylo jako, jo, tam jsem za pět minut. Jo? Mm. Ono i celkem trvá, než tam nejdeš. Takže pokud budete třeba hledat nějaký jako, typ na tak Katalína za mě číslo jedna. Tam bych jako jel... Hlavně. perfektní nápad. Já jsem tam nikdy nešla, protože jsem si říkala, a všichni tam jdou, tam mm -hmm. bude lidí, že já tam můžu jít příští týden, příští týden, mm -hmm. <laughs> 26 let, nikdy <laughs> jsem tam nebyla. No, je to dobrý, je Ale to, dobrý. to je dobrý nápad, protože je to tam krásný. No, a hlavně mm. a v noci už jsem asi. Krom, tam jsou lišky. A ty když kempuješ v tom kempu, a teďka jsem jenom zasvítil baterkou do, na ty křaky a teď jenom ty oči, jak pap, pap, pap. pap, pap ale tam jich bylo, nevím, 30, 40 párů a to svítí na to. Mama úplně vytripovaná. A se za šutré, jsem to tam hodil. Kde, když jak, a teď jenom vidíš, jak to hodíš a teď ty oči všechny zhasly, ne? všichni zdrhli. A teďka svítíš ten půl a teď najednou pap. Pap, jak se zase na tebe dívají, protože oni chcou to žradlo z těch košů a tak. Ne? Takže kdyby, jsi, kdyby jsi tam měl jídlo venku před přijdou, stanem, přijdou, tak přijdou. přijdou. Měl s mamince přinést no, nějaký. No, ojí, mama byla, víš, to byla lištičku. mama hotová. My jsme se děli večer u toho stolu, víš, co u ohně kecáme. A teď se podívám, za mnou stojí srna. Ale prostě velká. To je, to, nevím, to je jak, nevím. Nevím, jak moc, ale prostě, když sedíš, tak jako díváš se na něj a říkáš, ty vole. Tady se je srna? Teď mé projde a další. A tak jako nikomu to projdou. To nečekáš, když jsi v Los Angeles, no, to nečekáš, no, no, no. že budeš mít srnu vedle no, sebe. Takže že? jako, Tata mi řekl, že se mu líbila Katalína, třeba. Mm. Jo, že, že pokud dojela, tak radši byl tam na ten ostrov. Že Protože vlastně to je příroda, že no, Z toho města, jako já to chápu, jim to prostě neřekne to, co to řekne nám, nebo tak. Mm. No, hele, poslední věc, co mě tak napadá, je, jestli máš a, nějakého třeba jednoho člověka nebo nějakého jednoho klienta, na kterou si jako tak jako vzpomínáš, že to byl třeba jako fakt týpek, nebo prostě jestli máš někoho takového, koho si říká, že. Ježíš, to jsem strašně rád, že jsem ho potkala třeba toho toho nebo, nebo, nebo nějakou, nějakou ženskou. Je někdo takový? Já mám převážná, který ještě žijou, ještě jsou moji klienti do dnešní doby že jsou, že jsou úžasný, úžasný lidi. Mm -hmm. Jedna moje klientka mi pomohla, že jsem dostala půjčku na dům. Mm -hmm. Ona se při při psala, jo, protože cosigner, protože nemám já rodinu, mm -hmm. že, takže s tím mi pomohla. Druhý klient taky ten mi přines tolik jiných klientů, taky, protože miloval moji práci. Tak mi tudle klientku, tuhle klientku, tuhle klientku. Tak 17 let je můj klient. Jednoho klienta jsem měla 19 let. Takovýhle dlouhodobý wow. vztahy s klientama já mám. 19 let, jo. A jednoho jsem měla možná tohle je typ, který by tě zajímal. Tyhle, co jsem teď jmenovala, to jsou normální lidi, že úspěšní, už jsou v důchodu, mm -hmm. vydělali si hodně peněz, žijou hezký život. Tenhle, kterým ti teď řeknu, už zemřel, bohužel zemřel, když mu bylo asi 85 před deseti lety. Okay. Když jsem ho potkala, tenkrát mu bylo 72 starší pán to byl, že... On byl svobodný tenkrát a miloval fitnessky, mladý holky, 72 mu bylo. Takže chodil s holkama, kterým bylo 30, 25, 30, 35. On chodil do Hollywoodu. On byl docela bohatý, ale nechtěl ty peníze moc využívat, zneužívat. Takže on se svým přítelem chodili vždycky na ty různé parties zadarmo, že se tam dostali. Měli nějakou jmenovku, která byl například od novinářů nebo něco falešného. <laughs> jako ten tam jako dělal, že se dostávali na tyhle všechny hollywoodský všelijaký Paris. Uh... S děvčatama a chodil. Potom si našel fitnessku jednu děvče, který, mu, který bylo asi 30 let. Ta chtěla ho využít na to, aby se někam dostala, ale on nebyl na to, aby jí dával peníze, uh -huh. že? On jenom chtěl mít vztah, takže ona si zvolila špatného chlapa. Uh -huh. Ale ten ten byl, on byl takový úžasný člověk. Možná to nezní jako úžasný chlap, ale extrémně dobrý humor. Uh -huh. A chodil do těchto všech míst, kam by se normální člověk nedostal uh -huh. a zvládnul, to vždycky zadarmo. Nějakým způsobem se tam dostal. A vždycky, když se mnou trénoval, tak mi vyprávěl, co se na těch místech dělo, s kým se setkal. A ty historky. A vždycky kouřil Marioánu. <laughs> Takže to byl takový člověk, na kterého jsem do dnešního. A pak si našel ženu. Oženil se, byla mladší, jí bylo 40. Ruska. Ruska to byla, hmm. která se nastěhovala do Los Angeles, protože měla syna, který je talent na hrání piano, piano, hrál, a ona chtěla lepší budoucnost pro něj, takže hmm. se přijela do Los Angeles pracovat, aby si vydělala peníze. On ji našel, oni se našli, vzali se a byli spolu šťastní až do té doby, než umřel. Takže hmm. to já bych nikdy nevěřila, že tenhle ten wow. chlap, který byl na tyhle ty všechny ženský, že to, trafí, že to takhle trafí. a Pak tělec. eventuálně zemřel, hmm. ale do dnešní doby si ho pamatuju, protože to bylo úplně... Protože uměl žít, no. Uměl žít. Ale mm -hmm. určitě, no. Jako tam fakt poznáš lidi, kteří ti udělají i hodně dobrá, i hodně jako špatného. To je právě, že to to město je úžasné v té své velikosti a v tom množství těch lidí, kteří tam jsou, protože ty si buď můžeš zaměřit na ty úplně negativní věci, anebo na ty pozitivní. Mm. Tam si prostě vybereš. Tam je to... Tam je to buď a nebo. A záleží prostě, co tě baví, jestli se rozhodneš být šťastný, anebo se nerozhodneš být šťastný. Mm. Jo? Když dělá všechno pro to, aby si jako šťastná byla, tak budeš. Mm -hmm. Ale když ne, tak, tak nebudeš. Jo? To, to město ti nabídne i, i to špatný, ale i to dobrý. A to za mě je ten unikát, že prostě tam, tam to fakt záleží na tobě. Jo, ale teďka už samozřejmě, už to není jako takové, jaké to bylo, že znáš, to byla tam prostě deal než skoro kohokoliv, co já, co já znám, jo. A většina těch lidí, kteří tam já znám, co tam byli dlouho, tak už tam nejsou. Jo, z nějakého důvodu prostě se řekli, že jako konec, pár ještě takových držáků tam je, ale ten zbytek už to jako zabavil. A je třeba i nějaké jako, kromě té veny samozřejmě, jo. je, je nějaké třeba místo, které by si jako těm lidem doporučila stejně tak, jak já jsem jim hodil tu Katalínu. Co, co bys, jako, samozřejmě je to o tom, co člověka baví, že? Ale je, je něco, co je třeba jako dobrý, co by jim jako řekla, že tohle místo je třeba super. Tam tady si třeba zajďte. nebo Já jsem ráda chodila do Santa Monica Mountains. Yes. Do Pacific Palisades mm -hmm. a jít do hor a na procházku a vidíš Los Angeles, jo, vidíš oceán, takže kdyby někdo chtěl strávit den nebo dva nebo mm -hmm. tři v Santa jo. Monica Mountains, to bylo moje favoritní místo. To je pravda. Tam jsou i kempy. To je mm -hmm. super, to je mm -hmm. strašně peckovní. Jo? A přijde mi to takové jako hodně neprobádané, že to ti lidi fakt jako neví, jo, že oni vlastně vůbec nechápou, že tu Santa Moniku, ten záliv můžou vidět s A je to nádhera, tam když se dostaneš na ty nejvyšší vrcholy, tak je to úplně super. A hlavně, na jedné straně máš moře a půjdeš se na druhou stranu a ty vidíš hory, ale fakt mm -hmm. velké. jo. A vzadu můžeš i vidět sníh. Jo, že? Jo, na jo, horách jo, sníh jo. a na druhé straně moře. Je to takové jako rozmanité. No? Mm. A když si zmínil ten sníh, tak to je další věc. Jo? Jo, jako na jedné straně máš jako Santa Monica Mountains, ale na druhé straně máš Los Angeleský jako národní park, jo. A to je to stejné, protože když tam potom jedeš lyžovat, nebo když tam jedeš zimně, tak si jako fakt na horách. To mm -hmm. jsou fakt jako hory typu, jako fakt neříkej, že to, to, to jsou kopce. To jsou to hory fakt hory. A je to dvě, dvě a půl hodiny od LA. Takže i když jedeš jako v zimě, nebo jo, do, do LA, tak můžeš zažít i tohle. Jako sobotu si dát na pláži a neděli se dál jako na horách, úplně v klidu, takže jo, já, já vždycky, vždycky potkám někoho, kdo tam jako jede a řeknou mi, že jako 14 dní jako byli v LA a je v Hollywoodu a tam po okolí, tak já si říkám, jako proč? Mm. Vždy to město nabízí tolik možných jako věcí, ale zvlášť ta příroda je, ta je nádherná, jo. Ne, víš, co je třeba perfektní? Pokud někoho baví jezdit na kolech, tak si sjezdy mm. na těchto na chodnících, jak si třeba říkala v tom uh, Santa Monica Mountains. Tam jsou takové úžasné trasy, co prostě nahoru to vytáhneš do kolo, ale potom si jezdí dolů, to parádní. Já jsem pár takových jel v rubenku. Znáš Burbank třeba mm -hmm, trochu? Mm -hmm, trošičku znám, aha. Jezdila tam do Ikei nebo do... Měla jsem klientka, bydlela tam v okolí, tak tu a tam jsem išla naštívit. Jo, takhle. Pasadína je taky krásná. Mm -hmm. Ale víš, teď, když jsi mluvil, tak jsem přemýšlela nad tím, že například, když lidi... Z Česka nebo z Evropy jdou do Los Angeles. Oni jsou zvyklí na přírodu. A pro mě a pro tebe, my jsme zažili tu všechno to bláznoství v Los Angeles. Tak já si vážím přírody Santa Monica Mountains, jezdit na kole, ale možná lidi, kteří jsou zvyklí na přírodu, mm -hmm. tak oni chtějí vidět to bláznoství Město. v Los Angeles, Hollywood. A to je pravda. Že, protože příroda a další hory, sníh, to jsem viděl, to mám doma. Takže možná proto oni chtějí vidět tohle všechno, Hollywood, mm -hmm. West Hollywood. Uzavřel bych to možná tím, takovou nějakou jako predikcí, co ty si myslíš, jo? Protože když se podíváš, jakým stylem se roz, uh, rozmáhá to, kolik lidí tam jako kempuje na chodníku a na ulicích a tak, jak dlouho si myslíš, že to bude fungovat, než ti lidi řeknou, jako dost, tady prostě nebudeme platit daně, když je tady takový bordel. Ne, nebudu platit prostě za benzíniku 6 dolarů, když je tady takový bordel, nebo i 5 dolarů, když je tady takový bordel. Jo, nebudeme tady, uh, nebudeme tady prostě posílat děti do škol a nebudeme ty školy prostě platit, když tady nemůže to dítě ani, dojít na zastávku autobusu sama bez toho, aby ho někdo nesnečnul a tak. Jak dlouho si myslíš, že to ti lidi budou tolerovat ten bordel? Teď zase vyhrál jako Newsom samozřejmě, jako nejlepší kandidát. To jsem chtěla říct. Já jsem doufala, že někdy lidi se probudí a že opravdu začnou nad tím přemýšlet, ale jak čtu na tom next door, jak si stěžujou, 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 stěžujou a na tom řeknou Governor Ron DeSantis je fašista. Že? Mm -hmm. a tady vidějí, vlastně co oni si zvolili nefunguje. Mm -hmm. A kde my bydlíme, oni si myslí, že to je špatný. Takže do té doby, dokud lidi tam opravdu nezistí, že to je protože volej toho gavernéra stejného a že vlastně proto to tak je, tak si myslím, že to nikdy nezměnějí. Dokud nezměnějí volení a mně připadá, že to nevidějí, oni nechápou, to zvláštní proč co. se to tam děje. To, je zvláštní, co? to mě zklamalo. A myslím, protože... že oni budou jako furej platit daně a tak? Jako? Já si myslím, protože... A oni se snaží a, teď se... a začnou se tam hádat. Tyhle ty bezdomovci, On Já ti řeknu, a ty jsi hrozný člověk, tyhle ty těch bezdomovci jsou chudáci. A ty mi řekneš, no nejsou, oni drogujou. A já ti řeknu, to není pravda. Že? A hádají se mezi sebou to a to je stejná věc, na kterou se dívají a úplně opačný, a já to nechápu <laughs> osobně, mm. že opravdu to nemůžou vidět vlastně, co se tam děje. Že tyhle lidi si zvolej tenhle ten životní no, styl. Jasně. Ale polovina lidí v Los Angeles... Věří v to, že oni si to nevolejí, že opravdu jsou chudáci a že jim není pomoci, ale není to Gaverner, který to způsobil. Je to. Ano. To je co? Kdo ví, kdo nikdo to normálně, neví. Co. To normálně, až člověk nedokáže pochopit. Nedokážu jo? pochopit, takže jsem ztratila. Nejdřív jsem si myslela, že to dosáhne určitého bodu, ano. že se to převrátí, ale do dnešního dne, když to čtu, včera jsem tam něco četla, říkám si, tohle se asi nikdy nepřevrátí. Lidi jako my, který vidíme, co se tam děje, odcházejí. Ty hmm. lidi odcházejí a ty, co tam zůstávají, ty to nevidějí. Takže hmm. já si myslím, že to bude pokračovat, ale nemůže to pokračovat, musí se to zhroutit no eventuálně, že? přece vem si, to je tak krásný stát s tak krásnou přírodou, i ty města jsou zajímavý, jo, ale přece takhle, když to takhle zničíš takovým jako bordelem, nemakačenka všude, jako kde je ta hranice, ten mm. tipping point vždycky musí někde být, přece, že jako bodzlomu musí někdy nastat, jo, a já nemyslím si, že to je jako někde jako v dohlednu, když si vám, že oni je tam jako dva roky šikanujou vyhazuje z práce, když si nechcou píchnout nějak něco a oni ho znovu zvolí. Jako, že, mm -hmm. jako ty jsi nám dobře tady kraloval, ty jsi, na, ty, jsi na, nás, ty jsi na nás, byl jako hajzla, my tě znovu chceme jako, jako, dokdy to bude jako fungovat, než těm lidem jako přepne, že to, tohle týpka, co tady blekotá něco o svobodě, když tady před rokem vyhazuje lidi z roboty a teď blekotá něco o svobodě a oni řeknou, ano, to je ten náš právný. Víš, mm -hmm. jako Všecko přece má nějakou únosnou mest a mně to přijde, že jako nevidí to tam asi. Ne? Nevidí. To je I, I ve Venice, tam je tolik kriminality na pláži. Že tam zabíjejí lidi za z čerstvýho dne. Police je ani nepřijede, že to nemá cenu. Takže šerif, šerif tam z Mariny Del Rey, myslím, přišel šerif, že to je mm -hmm. to není Los Angeles Police, mm -hmm. ale šerif to je jiný, jiná kategorie. On to tam šel trošku spacifikovat A lidi odsuzovali šerifa, že. Ano, jo, no, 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 <laughs> šerif Los Angeles, uh, Los Angeles mm -hmm. Sheriff Department, ano, mm -hmm. ano, ano. Oni ho odsuzovali, uh... že je to konzervativní fašista, ano. To Šerif ano. byl jediný člověk, který se v tom Eli snažil alespoň něco udělat. A udělal, udělal ano. a lidi ho za to odsoudili. A víš, jak dopad? Teďka ho odvolali. Odvolali. Teďka ho vidíš. znovu už nezvolili, protože mm -hmm. ho volili lidi a jak byly ty volby, tak samozřejmě ho nezvolili. No. Chápeš to? Jediného člověka, který je prostě, který alespoň měl ty koule říct, že rekuradnice je úplně mimo, že guvernér je úplně mimo, když, když, se se optali, jestli bude jako pokutovat lidi, kteří jako nechodí s rouškama venko, tak řekl, že absolutně vůbec, že šikanovat mm. lidi prostě nebude. Tak mu nadávali, že je úplně mimo a tak. On teďka ho dvolili. on tam i pročistil. Venis, celou pláž pročistil, stany všechno pryč, čistý. A ho, to byli lidi rádi, že? Byli rádi, týden nebo dva, ale pak ho začali osuzovat znovu. A teď všechno, všechny stany a tyhle ty kriminální. Snažil se ty udělat jsem pořádek, takže je fašista. To se ti potom, to se ti potom vysvětluje, proč desantisovi nadávají tak stejně. Mm -hmm. prostě, že je fašista, to úplně nedává smysl. Takže, takže nemáš pro to, jako naději, že by mohlo přijít zlepšení, jo? Ztratila jsem naději, když vidím, <laughs> jak se to mohlo zlepšit a lidi to nevidí, že se to zlepšuje, tak jsem ztratila naději a proto mě to baví tam chodit a sledovat číst, to sledovat, <laughs> protože kdyby se to zlepšilo, byl by to byl krásný stát, ano, že? Ano. Krásná je Kalifornie, krásný Souhlasím, město no. by to bylo, hmm. ale zatím to vypadá špatně. A čet si, kolik jsou minus 24 bilionů dolarů, myslím, mm -hmm. Kalifornie a je jo, věřil bych tomu. úplně v hrozním jo. stavu. Jsou. Tak když zavřeš ekonomiku na tak dlouho a hlavně víš, co mě třeba strašně srálo, to bylo, a to už bych možná dal na závěr když uh, zviděla, jak krachují ty malé podniky. Jo. Mm. Ono to mělo takový spád, nejdříve zavřeli, pak je pokojně vypálili během toho, jak demonstrovali za toho Feťáka. Mm. Tak vypálili prostě 300 biznisů v Santa Monice, na Melrose to lehlo celé, v downtownu prostě a toto. No a potom, když se snažili, jako a to bylo den třetím, než, než, jim, jako, že jim dovolí znovu otevřít. Takže víš co, oni měli zásoby, všecko, zase začínáme podnikat. Jo, a ty je vypálili, rozbili, takže ti mm. lidi A co se potom stalo, že na těchto těch místech, kde byly tyhle obchody, tak si začaly otvírat ty testovací centra a ty vakcinační centra. A vidíš, jak to všude papuje. A biznis jde do hajzlu. A teďka všechno přejímá. Ty velké obchody, Target a všechno tady, to Starbucks, jo, kavárny najednou zmizely a prostě Starbucks jede a tady toto. Najednou vidíš, jako kdyby tu velkou korporaci, jak, jak to město jako zničilo ty malé biznesy. A ono nejenom, že zničilo ty malé biznesy těma hlavě ale přesně, co říkáš, že jo, jakmile tam není bezpečnost a máš tam jako feťáky na ulici, tak jak tam můžeš podnikat, hmm. jo? Pamatuješ na třetí promenádu ano. v Santa Monice? No, Tenkrát před lety to bylo krásný, lidi tam chodili, jo. zpívali, jo. tancovali, jed venku. Krásná atmosféra, že to bylo místo, kam kdyby... Turisti chtěli přijít na náštěvu, tak je pošlu na třetí promenádu do Santa Moniky. Mm -hmm. Teď je to prázdný. Všechny biznesy jsou pryč, Feťáci v ulicích, nic se tam neděje. Kriminalita. Tam bych mm -hmm. ani, kdyby někdo chtěl přijet a chtěl se tam podívat, říkám, žeš ani tam nechoď, tam mm -hmm. ti něk, někdo pokrade. Mm -hmm. To se stalo díky ano. tomu, co si právě teď řekl. Já jsem měl několik incidentů s takovým jako výfetama. Fakt ale už jsem myslel, že to jako fakt dojde na to, že se mé pobijem, protože už to bylo, už to bylo nesnesitelné. Jo. A snažil jsem se jako, jako představit někoho jiného, kdo by byl v té situaci, kdybych tam nebyl já, bylo tam prostě dítě nebo žena nebo nějaký muž, co vůbec neví, jak se zachovat jako v takové situaci, když někdo jako ho vyloženě napadá. A už to není jenom slovně, ale už, už, se, už se k tomu jako schyluje. Jo. A říkám si, jako, jak ta, v tomhle prostředí můžeš dělat nějaký biznis. Jo? Mm. jo, vem si, jak, to bude jedna z věcí, která bude v knížce, co teďka mám rozpracovanou a víš co, když jsem sem přestěhoval jako do Venice, tak jsem občas měl takové jako věci, jsem pochyboval jako víš, jako správný krok, nesprávný krok a člověk tak pořád fabuluje, jo není to, že bys byl neomylný a děláš věci jenom správně a tak takže přemýšlíš a v lednu právě se stala taková ta věc jak byla ta holčina, co zrovna dokončila UCLA a pracovala na, na, pracovala na Fairfax District jo, okolo Melrose v jednom obchodě a to je jenom jeden obchod na celém světě, prostě ikonický, jo, prodávají se tam hadříky a tyhle ty věci. A přišel týpec a mají ubodal nožem. Wow. Jo, má bezdělák prostě. A, a úplně on, na bezpečnostních kamerách ho vidíš natočeného, mm. jak on jde těma bočníma uličkama, přijde k ní a ona napsala svoji kamarádce na Snapchatu jako poslední zprávu, co napsala, že tu přišel nějaký týpek a divně se na ní dívá. A to byla poslední zprávce, co wow. napsal. její, její tata pak byl na Foxu, to vidíš, tyhle, typický republikán, prostě týpec. Mm. Ta holka byla úplně nádherná. A ten zmrdý tam ubodal. A našli našla nějaká zákaznice ji našla 30 minut, až potom prostě ležela jenom mrtvá mezi regálama prostě. My, co si myslí, se stane takovému týpkovi? Samozřejmě, jeho kriminální rekord předtím je, jo. Mm. Ale neviděl jsem, že by byly nějaké celostátní protesty prostě, že takhle to dál nemůže fungovat, Vše. s tímhle my nesouhlasíme. Ale když nějaký jako kriminálník, co míří zbraní na těhotnou ženskou, když ho prostě policajti jakože odělají. Oni ho ani neudělali, to je prostě potvrzené tím, že ho zabili drogy. O, zabili drogy, prostě ten zákrok ho nezabil, mm. tečka, jo. Tak kvůli tomu zhořela celá Amerika, jo, a všichni to jako škody prostě v miliardách dolarů, mm. škody na životech, několik lidí zemřelo. Otravovalo to prostě život, Byli, musel být curfew, zákaz na vycházení. A to tohle jako bylo OK. Mm. A vidíš, co se děje toto? A jestli tohohle kriminálníka možná chytějí, možná dají do vězení, tak ho pustějí. Za pár týdnů ho pustěj, že? I kdyby ho zavřeli, mu to je jedno. Mm. Ale aspoň bude mít bydlo, bude mít stravu, mm. ti ostatní všichni jako asi ho tam nebudou mít úplně rádi, protože to jsem se zbavil s lidma, co byli v base. Tak pokud jako někdo z nich zabije ženu nebo dítě, tak oni mezi sebou tyhle lidi neobdivují. Aha, takže aspoň takže možná, že nějaká karma. Možná, možná ale i tak prostě, mm. jo. A ta společnost vyzvyhuje tyhle ty lidi. Jako teď přece okamžitě to město jako takové by mělo odsoudit tady tohle mm. a říct prostě jako takhle to dál nejde. To to prostě nemůžeš takhle dělat, že jako uboráš, uboráš jako mladou holku, jako what the fuck, kde to vůbec jsme, jo. A právě proto, když jsem třeba tady, tak tady mám z toho přesně ten pašný pocit, že tady ti lidi nenávidí tyhle ty lidi, kteří mm. dělají tenhle bordel, mm -hmm. víš. A že jako se tak jako postaví za tu správnou věc bez toho aby jim to jako někdo říkal že nepotřebuju tu televizi, aby jim řekla, jo, musíte volit tohoto ten je správny. sice vás dva roky šikanuje, víš? Je to takové jako jiné. Mně připadá, že co teď říkáš, že tady lidi jsou jako stará škola gentlemani, že? že vědí, že žena by se měla respektovat a otevřeš dveře a já nemyslím jenom to ale jenom to být gentleman Nik, nezabiješ ženu ne, nezmlátíš ji nes, ne, nestřílíš ji že to je norm to... By mm -hmm. nemělo existovat. Mm -hmm. A mně připadá, že lidi tady to chápou. Jo. Jako gentleman, Ženy taky, že? Ženy mm -hmm. a muži, že mají takový vychování, jako starodávný. Mm -hmm. Jo, je stará škola, jo, to je stará pravda. Škola. No. Ale to je tím, jaké lidi tady potkáváš. Prostě starší, víceméně. A mě pořád překvapuje, jak mi pořád všude všichni drží dveře, když někde jdu. Když někdo jde přede mnou. mě to, to je fascinuje. Ale dělám to taky, opět, že ty lidi mají radost. A někdy prostě já jsem. 4 pět metrů těch dveří a burec den zastaví se a drží yeah. a to já je. Plně... A já to taky dělám, když vidím někoho za mnou, taky podržím, no. že já nebo to a pozdravím, ale to je takový dobrý pocit, protože se cítí, že jsme tady taková velká rodina, že? Přesně. Yeah. Takže tím bych to asi ukončil. Uh, hele, Zusku moc děkuji, že jsi došla. Bylo to super. <laughs> Přijela a... jsem na té velké dálnici. Přesně, na té dálnici, co <laughs> patří jenom tobě, když tu to jedeš, protože žádný trafik. <laughs> A možná za budoucnu něco vymyslíme, ně, něco dáme dokupy a děkuji vám všem, kdo jste tohle dokoukali až do konce a pokud chcete vědět něco víc o našem podcastu, tak se podívejte do popisku a tam najdete další relevantní informace, včetně kontaktu na Zusku, protože někteří lidi se ptali, tak jsem to tam do toho přidal už na začátku a možná někteří lidi to přehlídli, takže i tam to je a... Dostal jsem pár zpráv, že mohl bych dostat kontakt na tady, toto mám nějakou otázku a říkám, OK, v pohodě. A já děkuji za pozvání a všem posluchačům děkuji za to, že jste psali ty krásný komentáře. Velice mě potěšili. Až jsem se skoro červenala až někdy. Tak jo, fajn. Děkuji a uvidíme se někdy příště. Děkuji. No podívej se, tady není kriminalita. Každý, skoro každý má zbraň tady. Jo. A v Kalifornii koupni, jak to dopadlo, že ano, všechny zákony. Přesně. Víš, co bylo zajímavé, než jsem si ji koupila. Já jsem někde jsem četla, měli nějaké, nějaký trénink, tři hodiny trénink, jak používat zbraň dobře, jako dobře. Safety, safety, gun safety. Tak jsem to šla udělat, že? A tam byla paní, asi 70, já nevím kolik, 75 roku. A byla tam se zbraní. Říkalo, já se musím naučit, jak střílet s tou zbraní. Sará paní, mladá paní, mladý, starý, všechny věkové kategorie v obchodě, všechny věkové kategorie drželi zbraň, kupovali zbraně. A já jsem si říkala, wow, pravděpodobně, to jsem byla dost nová tady, pravděpodobně všechny skoro lidi, které já. A vidím někde kolem mě, skoro všichni no. mají zbraň. A i v autech. Buď na sobě, no. anebo doma. Pokud vás tento díl zaujal, tak tady jsou další díly. A tady jsou další klipy. Mějte se.